Zamýšlel jsem medicínu, no, ale nedělá se mi dobře, když mi berou krev. Zajímala mě fyzika, tak třeba jaderná fyzika. Si pamatuju, že jsem začal kvůli tomu dělat kliky, abych měl dost cílu na toto uřídit to letadlo. Ta 310, a to bylo, na co jsme koukali, jako to letí do New Yorku. Tady máte příručku a když se to naučíte, tak to letadlo bude lítat úplně skvěle, tak to podle toho dělejte, že jo. No jo, ale kapitán mi říká, hele, víš co, dneska to budeme lítat podle mýho, jo. No, by to bylo dobrý, ale kdybych já věděl, co to jeho je, že jo. Protože pro mě Emirates tenkrát bylo opravdu takový Mount Everest. Byly tam tisíce lidí na letišti nalepený na plotu a když jsem je viděl, tak teda upřímně řečeno jsem mi taky trošku znervózněl. Kapitán, to byl pán Bůh a pak tam byl někde, kdo seděl na ty pravý židli. Tady byla zeď. No ale jakou závodu tam těm pilotům vlastně máme rád, aby to pro ně bylo jako dramatický. Když jim vypustíme tu hydrauliku, ono se nic neděje. Vyhlásili jsme emergency, takže jsme tam měli hasiče a sanitky. Nevidíme konce křídel, což je pravda, což už dvakrát se v historii nevyplatilo. Kam tátově mám jen, tak pilot ze mě nebude. Peníze budou, my nebudem, pilotem budeš. A stál jsem se jim. Máme tady nový letecký podcast a dnes tady se mnou sedí pilot, který létal na turbovrtulovém letadle ATR Boeingu 737, Airbusu A330, Airbusu A340 a také na Airbusu A380. To všechno pro letecké společnosti ČSA, Emirates a Korean Air. Dnešním hostem je nejen pilot, ale také kapitán a instruktor v jedné osobě David Hetzel. Díky, že jste dorazil, Davide. Já děkuji za pozvání. Dobrý večer nebo ještě dobré odpoledne. Ještě se nám nesmívá ještě vidět, ale máme tady rozsvíceno, takže když se setmí, pořád na nás budete vidět. Zapomněl jsem na něco v tomhle výčtu letadel. Vy jste to vzal od toho velkého lítání, jo, a přeskočil jste ty začátky. Tak já bych je třeba vyjmenoval, aby těm malým letadlům to taky nebylo líto. A jaký byly ty malé letadla? Určitě se potom dostaneme k nimi i k svým o kariéře, a jaký byly třeba? No ty malé letadla, tak asi jako všichni jsme začínali tady v Československu tehdejším, že jo, na skvělých Zlínech a mým prvním úplně byl Zlín 42 a potom to byl takový jako povýšení na Zlín 142 a na Zlín 43 a to bylo všechno v rámci mýho studia. V té době se to jmenovalo ten institut Vysoká škola dopravy a spojů v Žilině, dneska je to Žilinská univerzita. A poté to bylo několik menších dalších, nebo dalších menších, včetně skvělý dvoustovky, že jo, Morava. Taky jsem měl tu čest lítat L40, dneska už asi málo kdo bude znát Meťák. Sice na ně mám jenom 5 minut v sole, což byl jeden jediný okruh, ale mám to v zápisníku, je to skvělý, že jo? Počítá se to. To se počítá, no. A pak později jsem se dostal ještě k Cessnám 152 a 172 a vlastně i ty Zlíny, tu 142, ty jsou v airklubech dneska a i ty 172, které se tady objevují v leteckých školách, tak to jsem ještě nezapomněl, na tom ještě lítám a rád. Jo, tak tohle to, než bych já vyjmenoval, tak to bylo lepší slyšet od vás. Určitě se i k Žilině dostaneme, já ale začnu trošku jinak, protože já jsem mluvil v minulém čase, že jste létal. A musím se prostě zeptat, co dělá pilot největšího dopravního letadla světa na podzim 2020? Užívá si prázdnin, užívá si volna, je to už 5 měsíců a něco, 14 dní k tomu, co jsem, jak říkám, s radostí a oblibou na země kouli a gravitace mě tady drží a nepouští mě dál, než na malé letiště pod České republice, což je skvělý. Nicméně ta doba, která dneska je a všichni víme, o čem mluvíme, že jo, tak ovlivnila celý svět a to letectví především, takže je nás velká spousta kolegů, který jsme zažili něco, co jsme do téhle doby nezažili a v mém případě je to po 25 letech, mám 5,5 měsíce v kuse volno, což je skvělý. A máte volno jenom jakože dobrovolné volno, nebo vlastně u Korejců jste teď nějak skončil? No ono to začalo to dobrovolným neplaceným volnem po dohodě s Korean, který 31.7. je jaksi jednostranně vypršelo a tím pádem můj kontrakt se společností Korean byl ukončen, to znamená, že dneska je to měsíc a jeden den, kdy jsem
opravdu na těch letních prázdninách. Přemýšlíte, jestli a kdy se případně vrátíte do kokpitu 380, protože asi ta krize teď vypadá, že bude na díl a ta 380 je, když to řeknu, takový nechtěný letadlo u těch aerolinek teďko. To je skvělá záludná otázka zároveň. Kdybyste měl tady křišťálovou kouli, tak prosím. Můžeme pozvat nějakou vědmu, nebo jsem měl přinést nějaký karty, mohli jsme si to vyložit. Samozřejmě to, co dneska tady se stalo, to se nabízelo už začátkem roku, kdy se ta situace začínala vyvíjet. A já jsem měl takový nějaký tušení malinký, protože si pamatuju ten svůj poslední let, zatím doufám poslední let na A380, ale kdo ví, třeba opravdu už poslední let na A380, tak trošku symbolicky z Paříže do Soulu. A kdy jsem si řekl, požádal jsem svého first officera, jestli bych mohl letět, být pilotem letícím na tom úseku, protože jsem si říkal, víš, máme teďka to neplacený volno, kdo ví, kdy já se do toho kokpitu dostanu, 90 dní je, že jo, perioda na platnost vzletu a přistání. Říkám, tak abych to přistání měl co nejpozději, co můžu, abych měl tu přestávku co nejpozději naplánovanou. No a nějak tak se to vyvinulo v to, že vlastně dneska už to beru jako fakt, že to přistání asi s velkou pravděpodobností toho 7. března roku 2020 v tom Soulu z Paříže bylo poslední, protože dneska bych opravdu asi kromě nebo mimo ty křišťálové koule si netroufal odhadnout dvě věci, jestli ty 380 budou lítat a jestli já s ní budu lítat. Myslím, že ta první část z té úvahy se nabízí odpověď, že budou lítat. Teď je otázka taky, v jakém rozsahu. Dovedu si představit, že Emirates je do vzduchu pošlou, protože je to otázka. Tam Emirates nemá jinou možnost, tak se říct. Nemá jinou možnost a je to taky samozřejmě otázka prestiže ty společnosti, protože ta A380 je vlastně vlajkovou lodí Emirates. Kdežto u toho Koreanu se může stát cokoliv. Dneska nebo do dneška se nikdo nevyjádřil, jestli ty letadla už úplně skončily nebo skončily na nějakou dobu, nebo jestli se do budoucna dostanou do vzduchu. Takže si myslím, že ta 380 lít bude. Nechme se překvapit, kdy se to podaří. A co se týče mě, bylo by to skvělý se do kokpitu A380 ještě dostat. Doufám, že budeme mít možnost se o tom bavit, jak je to skvělý s tím letadlem lítat. No to já taky doufám. Ale já jsem tomhle trošku skeptický, ale za těch 5,5 měsíců už jsem si zvyknul, že to vlastně se nemusí stát a jedna kapitola se zavřela, otvírají se další kapitoly a život se nemůže zastavit a show must go on, jak zpíval Freddie Mercury. A co jste třeba jako těch 5 měsíců teďko dělal přeci jen? Pro pilota je to dlouhá doba být takhle na zemi. Ano, bylo to něco, jak jsem říkal, něco nepoznaného za posledních 25 let, tak dlouho, jak já s oblibou říkám, spát ve svém časovém pásmu a ve své vlastní posteli, takhle dlouho nepřetržitě, je to skvělý. A člověk zjistí, že tělo může fungovat skvěle, že se dá spát, že se dá vstávat a usínat úplně normálně, a to bez problému. Nicméně nejsem takový typ člověka, který by 5,5 měsíce seděl doma, takže jsem přivítal příležitost nejdříve jedné a později druhé letecké školy tady v České republice na takovou externí spolupráci. Prvních 14 dní bylo v podstatě doma od počítače, protože když jsem se vrátil z Koreje, tak už to bylo v době koronaviru, kdy jsem musel, protože jsem přiletěl z Koreje, jít do karantény. Takže jsem 14 dní seděl doma u počítače, koukal z okna na sluníčko a překládal z angličtiny do češtiny a něčem podobném jsem potom pokračoval těch zbylejch 5 měsíců a do dneška tak nějak v podstatě vyčkávám ty budoucnosti, protože začátku po tu dobu toho oficiálního neplaceného volna jsem to bral jako takovou brigádu a něco takového spíš na zpestření, abych neseděl doma.
a nedostal ten koronavirus jenom z toho sledování té televize. Pravda. I to je dneska riziko. Takže to byla skvělá příležitost, jsem oběma pánům, oni vědí, o kom mluvím, za to nesmírně vděčný a uvidíme ten, kam budoucnost mě odvěje nebo odvěje. No a máte třeba jako něco v hlavě, jako čím byste případně nějaký to čekání nebo dejme tomu čekání na to zlepšení situace, jako čím byste to vyplnil? Jako jestli už teď o tom jako přemýšlíte, protože mně se stalo, že mi napsalo i několik známých, že přesně nenapsali mi přímo piloti, ale že znají piloty, kteří vlastně přišli o práci a že teď vlastně oni sami neví, jako, co se sebou a že mají třeba problém najít nějaký uplatnění. Samozřejmě je to problém. Ta práce pilota je hodně specifická, když někdo vystuduje neurochirurgii nebo medicínu a jmenuje se celý život neurochirurgii, asi těžko může dělat zubaře nebo třeba naopak. A u těch pilotů bohužel je to taky podobného zaměření. Nicméně ty lidi, piloti, jsou vystudovaní v tom specifickém oboru, ale v tom oboru je potřeba používat disciplíny třeba z jiných oborů, jako je způsob rozhodování, práci pod tlakem, kolektivní spolupráce. Takže šance na uplatnění bezesporu je a je to na jednotlivcích. Tady samozřejmě pravděpodobně se všichni setkávají s tím, že jsou označeni jako překvalifikovaní, kdybych to jako řekl, pro ty společnosti a třeba osobně nějaký plány, třeba, že byste třeba jako psal knížku nebo něco podobného, kreativního, jak prostě zabavit třeba tu hlavu ještě nějak. Jasně, to je point a všeho, zabavit hlavu a taky to tělo, aby člověk fakt neseděl doma a nekoukal na tu televizi. A kdybych teda jako se vrátil k té předešlý otázce, tam je potřeba asi si uvědomit u každého z nás vlastně, jak dlouho chceme čekat. A jestli chceme pak do toho kolotoče nastoupit zpátky znovu. Ono to bylo skvělý, těch 25 let profesionálního lítání u Aerolinky, nebo 24, abych byl úplně přesný, včetně posledních 11 let na těchto skvělých strojích. Nicméně cestování kolem světa jako pilot není to stejné jako cestování kolem světa, když si koupíte nějakou 3měsíční cestu kolem světa v cestovní kanceláři. Ono je to trošku jiná disciplína, takže proto jsem říkal předtím, že je skvělý být 5,5 měsíce na země kouli, a být odpočinutý a zjistit, že tělo může fungovat, že den se dá prožít bez 6 kafí, že stačí třeba 1 nebo 2 a nechce se vám odpoledne spát. Takže to je o ty úvaze, co do budoucna, jestli se k tomu chci vrátit, jestli budu mít možnost se k tomu vrátit. A v tom, už jak jsem před chvíli předeslal, jsem malinko skeptický. Věřím, že tyhle stroje budou lítat, ale asi bez mě. Takže teď jsem se zaměřil, dejme tomu na to na český trh, Česká republika, protože tady těch příležitostí k podivu je. Jsou zajímavé ty příležitosti, už jsem jmenoval dvě letecké školy. Vidím to jako do budoucna to, kde bych se asi uplatnil. Protože je to segment toho trhu, o který je v tomhle okamžiku zájem. Jsou to malé letadla, nicméně skvělý letadla, ve své kategorii je můžeme nazvat špičkou, budeme srovnávat s autama, třeba jako Mercedes nebo BMW, závisí na tom, kdo jakou značku preferuje, to musím být opatrný vůči svým kolegům tady v tomhle, abych neschytal kritiku. Co takhle poslouchám, tak ve vašem případě mi to přijde tak jakože normální postup v té kariéře, přece jen 24 let na nebi, tak je otázka, jestli právě není ta dobrá doba se posunout k tomu učení, tomu kantorování, k té víc práci instruktora. Třeba kdybyste lítal dalších 25 let, chci říct, u Korejců, tak třeba byste se k tomu nikdy nedostal a třeba byste zase o něco přišel. Tato myšlenka, nemyslím si, že napadla jenom mě nebo vás v tomhle okamžiku. Mě napadla, když jsem odcházel od ČSA Emirates. Říkám, to bude skvělý. Už jsem se tam dostal, dělají to tam dobře. Dělají to tam možná nejlíp, tak se tam něco naučím a pak, až se vrátím sem k ČSA, který na tom bude úplně fantasticky a skvěle, že jo, tak ty své zkušenosti z toho světa nabité sem přinesu do České republiky, do jakéhokoliv provozovatele, dejme tomu, ale v té době koho by napadlo, že ČSA skoro nebude už existovat po 11 letech.
a předám to, co jsem se ve světě naučil, ve prospěch toho provozovatele u nás v České republice. Víme, jak na tom ten trh u nás, nebo jak ten provoz u nás v České republice vypadá. Zasáhlo to celý svět, Českou republiku nevýjímaje. Jo, je to skvělý, máme tady výcvikové zařízení, které v tomhle okamžiku je ovlivněný samozřejmě tím, co se děje ve světě taktéž, takže všecko je, jak se říká, u ledu. Takže ono, jako i když bych hrozně rád to, co jsem se v tom světě naučil, tady někomu předal, a nezištně, protože jsem vlastenec, protože to tady mám rád, protože tady jsem se lítat naučil, tady mě to naučili, něco jsem se přiučil ve světě a myslím, že toho bylo dost, tak bych to teďka rád tady opět přines zpátky a vrátil to těm kořenům, odkud jsem přišel a který mi umožnili tu cestu do toho světa. Ale zdá se aspoň v tomhle okamžiku, že tím zpomalením veškerého letectví, veškerého leteckého průmyslu, i tahle možnost v tomhle okamžiku se úplně nenabízí. No nicméně, kdyby to někdo slyšel a měl dojem, že by to třeba bylo téma k rozhovoru, tak samozřejmě rád bych se toho zúčastnil určitě. Jasně. A ti dva provozovatele, o kterých já mluvím, tak jsou v podstatě dvě letecké školy v České republice, kdy já jsem nesmírně vděčný za to, že mi tu šanci dali a oni na druhou stranu taky mají jakousi aspoň malou radost, doufám, z toho, že tam mají někoho, kdo jim to může přinést něco. Takže jsme rádi všichni. Já věřím, že radost určitě mají. Já se teď ještě zeptám trošku hypoteticky. Kdybyste měl zítra nastoupit na let 380 do kokpitu, bylo by to vůbec možný? Šlo by to? Možný by to teďka technicky nebylo, já mám pořád typovku platnou, takže z tohohle pohledu by to šlo, ale z hlediska platnosti, recency, zachování platnosti těch kvalifikací, co jsem už prošvihnul, tak jsou 3 vzlety, 3 přistání za posledních 90 dní, což by nebyl takový problém, no to jsou simulátory. A pak ještě jsem vlastně minul jedno přeskoušení na simulátoru, takže dostáváme se k tomu třeba 2 simulátory a mohl bych s tím teoreticky letět. Jasně, takže to vlastně dá se pro všechny piloty, kteří nejsou v tom provozu, tak to znamená, že předtím, než půjdou do provozu, pokud se neudržují sami, dejme tomu, tak musí projít nějakým, dejme tomu, to může trvat třeba jako týden, že jo, než se nějak zalítají, aby mohli vůbec nasednout. Tak někteří se udržujeme na těch malých letadlech, ale to je zvláštní věc, to, co máme na těchto velkých letadlech, se v podstatě nepočítá na ty malé letadla a naopak. Jo? Takže když nalítáte i 1000 hodin na těch skvělých malých letadlech, tak potom přijdete a tady to pořád zase jsou ten týden, jak jste říkal. Možná, je to maximálně pro dobrý pocit. Je to pro dobrý pocit, jo? Ale ono se to tak nějak jako něco se započítává, ale není to tak, že když člověk vysedne z 380, kdy si nalítá na tom Zlínu nebo na Cirrusu, že pak sedne zase do 380 a odletí, tak bohužel takhle to nefunguje. Když vidíte třeba nějaké fotky nebo záběry 380, jak jsou odstavený v pouštích, co vám vůbec jako bleskne hlavou? Je to strašně smutný pocit a já se musím prozradit jeden detail z mé kariéry. Už je to druhý letadlo, který mi takhle před zraky zapadává prachem a pískem. A to první bylo? To první bylo neméně skvělé letadlo Airbus A340-500. Pětistovka, kterých bylo vyrobených 50 kusů na světě, v provozu bylo jenom. A my jsme jich měli 10 u Emirates a to jsem taky měl možnost lítat. To bylo fantastické letadlo, byla škoda toho letadla, že vlastně bylo postavené na ultradlouhé tratě. V době, kdy se vyvíjela 777-300 Extended Range, že v té době si to Emirates pořídilo, aby s tím mohlo obsluhovat Austrálii, Nový Zéland. Jenže se to překrylo s příchodem 777-300 a ta prostě svojí dokonalostí vůči tomu čtyřmotorovému Airbusu, prostě ten Airbus vytlačila z těchto línek. Nicméně my jsme s tím lítali hodně do Afriky, hodně do Asie, do Evropy a to bylo takové jako pro to letadlo lehce zvládnutelné tratě, protože to bylo navržené na 15-16 hodinový sektor, lítalo to 7-8 hodinový sektory, takže jsme neměli žádné problémy s výkonama, neměli jsme problémy s nosností toho letadla, takže to bylo krásné letadlo na lítání. Ale to skončilo úplně podobně, jako nežádoucí dítě, jo? To prostě nikdo ho nechtěl, každý se ho začal zbavovat.
protože to bylo neekonomický. Ale jinak letadlo musím říct, že to bylo krásné. Nalítání bylo fantastické. 380, ta je nalítání ještě víc fantastická, jestli se to takhle vůbec dá česky říct. Nicméně asi se obávám, že ještě víc nechtěná než ta 340. A hlavně v tomhle okamžiku samozřejmě je to smutný vidět tyhle letadla sedět a v tom množství sedět na zemi a nelítat a hlavně vědět to, že ta jejich budoucnost není za rohem. Jo. Já to jenom tady v rychlosti doplním. Já jsem si otevřel Flight Radar a dal jsem si tam vyfiltrovat Airbusy A380 a v tuhle chvíli ve vzduchu je 5 Airbusů A380 a bylo jich vyrobeno přes 200, jestli se nepletu. Můžu se zeptat, které společnosti dneska letí? Dneska to jsou 3 Airbusy A380 od Emirates. Vidím tady, že to je Londýn a Paříž. A pak tady máme 2 Airbusy A380, to je China Southern, to je z Paříže do Guangzhou. A tady to bude asi do Sydney, z Guangzhou do Sydney. Děkuji. Takže to není úplně jako hezká vizitka pro to letadlo. A proč se, když to takhle se zeptám, proč se stalo jako nechtěným letadlem? Když se bavím o 380, se taky rozděluji na tři díly, co je, a pak se můžu bavit, který ten díl je ten dobrý a ten špatný. Začnu sobecky od sebe. Pro piloty nemůže být lepší letadlo než A380. Pro cestující si myslím úplně to stejný. Měl jsem možnost s tím letět jako pilot, jako cestující. Kdybych si měl vybrat letadlo, s kterým budu do konce života lítat na dovolený, vyberu si A380. Nicméně dovedu si představit ty účetní v těch kancelářích, když to počítají, jak jim to nevychází. To letadlo bylo navrhované, mělo své poradní bolesti, jak všichni víme, že jo, trvalo, než se dostalo do provozu, bylo tam zpoždění. A vznikalo v době, kdy ropa nebyla úplně nejdražší, pak přišel takový ten velký pík, kdy jsme najednou byli za $200 za barel a to nikdo nechtěl, že jo, 380, pak se to někam vrátilo a lidi si to, nebo společnosti si to pořizovali. Pořizovali si to podle mě především, předpokládali možná, že se to provozně srovná s jumbem, že je tam více reček, že to bude vycházet líp. Ono to asi nakonec tak úplně pravda nebyla. Nicméně tam vítězil aspoň z začátku podle mě ten obrovský zájem cestujících o to letadlo. Si pamatuju, kamkoliv jsme kdykoliv doletěli, a ať to byly třeba místa jako Amsterdam, který je mimo Prahy a Manchesteru, jedno z takových velkých spoterských míst, tak tam vždycky někdo stál, v tom Manchesteru tam vždycky někdo stál. Nebavím se o Praze, když tady lítá 380, vždycky máte fotky někde. Že jo? I na velkých letištích třeba Spojených státech, kde by člověk řekl, tam viděli už toho tolik, jo. Taky se tam zastavovali ten letišní personál a to letadlo si vždycky někdo fotil nějakým způsobem. Takže atraktivní letadlo pro cestující, pro piloty, ale ekonomicky to nebylo úplně postavené na tu dnešní dobu. 4 motory, vedle toho ta technologie, kterou ten Boeing a vlastně dneska už je Airbus podobě ty 350 přines na trh. Jsou to 2 motory, nižší spotřeba těch letadel při srovnatelně stejným množství pleticího zatížení cestující a náklad. Takže ekonomicky ta 380 bohužel přestala být zajímavá. Je potřeba možná říct, že vlastně 380 je v provozu od roku 2007, nicméně vůbec jako první myšlenky začít konkurovat 747 vznikaly někdy v roce 1988, od roku 90 vlastně začal nějaký interní proces vývoje a v roce 94 Airbus oznámil, že bude dělat A3XX a od té doby vlastně se vyvíjelo tohle letadlo a až v roce 2007 začalo lítat, což je ohromná doba, když řeknu, to je skoro 20 let, vlastně, než se to letadlo dostalo do provozu, což za těch 20 let se změní strašně moc i fungování té společnosti a to, co vlastně jako chtějí, takže jako budovat takovýhle letadlo, možná je to i zázrak, že se vůbec vyrobilo tolik kusů, bych jako řekl, protože když se třeba podíváme bez klíčového partnera Emirates, který v tuhle chvíli mají asi nějaký 120 letadel, možná trochu víc, tak jestli by to vůbec tak dlouho existoval ten projekt I380? Ono je hlavně nutné si uvědomit, že Emirates, je to takový můj skromný odhad, když jsem trošku viděl do toho zákulisí,
nebo když si člověk jako pospátku uvědomí, co se odehrávalo. Já jsem přesvědčený o tom, že vlastně Emirates svým přístupem vůči Airbusu ten projekt zachránili, že bez Emirates by ta 380 asi nepokračovala. Já si vzpomínám na dobu, kdy ty vlastně porodní bolesti už v době, kdy se vyráběla nebo už měla být vyrobena a měla být v provozu a pořád ještě nebyla. A Emirates v té době mělo objednaných 52 kusů a probíhalo v té době velký jednání mezi Emirates a Airbusem v Toulouse a po ukončení na tiskové konferenci Sheikh oznámil, že Emirates má objednaných 58 kusů. A při své kariéře u Emirates jsem moc dobře viděl, každý letadlo má v kokpitu štítek, komu patří. A bylo opravdu 6 letadel, fungl novejch, za ty peníze, které to stojí, které ty společnosti patřily a nebyly přes žádnou leasingovku. Že? Nebylo tam napsané, kolik to stálo, to letadlo samozřejmě. Takže tam se nabízí myšlenka, že vlastně Airbus jakousi štědrou nabídkou vůči Emirates vlastně udržel toho největšího zákazníka v tom projektu, protože kdyby v té době Emirates řeklo děkujeme, my to letadlo nechce, protože to nesplňuje to, co jste slíbili, tak bylo objednaných pár kusů pro Singapur. A přesně tak, no. Tím by projekt podle mě skončil, takže Emirates to samozřejmě z tohohle pohledu ten projekt udrželi nad vodou, nakonec teda se stali největším zákazníkem, pokud to člověk kupuje hodně a má dobrý vztahy s prodejcem, pravděpodobně může dostat i svoji vlastní cenu. Jsou to samozřejmě jenom dohady, ale ty velký čísla v provozu toho letadla tomu napovídají, že... Tak je pravda, když si člověk koupí 100 letadel, tak dostane trochu lepší cenu, než když si kupuje jedno. Já jenom jsem hledal nějaký číslo, který by dokázalo vyjádřit. Ono se hledá i špatně, když řeknu taková cenovka, ale plus minus by to mělo vycházet kolem 10 miliard korun stojí jedno letadlo. A samozřejmě, když se jich objedná prostě 100, tak se to potom jako sešplhá dolů. A dokážu si teda jako představit, že při té výrobě na začátku, tak asi Airbus na tom musel i dost ztratit, protože podle mě musel dát jako zásadní slevu, aby Emirates vůbec jako neodešlo od toho kontraktu. V každém případě, to je to, co já si o tom myslím, že tam došlo k nějaký jako štědrý nebo vstřícní nabídce vůči tomu největšímu provozovateli. Ale hlavně i ty plánovaný počet letadel, aby vlastně ten celý projekt se zaplatil a počet prodaných letadel se nikdy nedostali k sobě. Takže on ten Airbus na tom a no, evropští daňoví poplatníci, oni na tom nevydělali ani euro, naopak, že to se muselo celý tenhle ten projekt zaplatit něčeho jiného. Navíc dá se říct, že Air France, Lufthansa, British Airways, tak to jsou vlastně letecké společnosti, které sídlí v těch zemích, kde se to letadlo vyrábí, tak tam prostě se to nakoupit jako muselo. Já teď z hlavy si myslím, že je to kolem 10 kusů má asi každá společnost plus minus, ale to je prostě 30 letadel, z toho se ten projekt nezaplatí. A hlavně v případě Air France a Lufthansa už to taky minulost, že jo, tam už musíme mluvit o tom, že měli A380, protože obě společnosti se rozhodly je uzemnit, mají teď jenom British Airways, protože ti to pokupovali jako poslední, takže ty je mají teďka skoro nový, tak ty je musí ještě nějakou dobu provozovat. Nějakou asi, dobu musí. No. Za chvilku začneme už tu Žilinu, ale asi úplně poslední věc. Došli jsme k tomu právě krásně. Jaká by byla 380, kdyby se udělala v F-kový verzi, tedy v cargo verzi? Bylo by to dobrý letadlo na cargo? No, těžko říct, já nejsem ekonom, nicméně ona byla v tom původním návrhu byla a dokonce snad UPS nebo někdo, byli tam, že ji měli v obědě, FedEx, nebo FedEx, někdo jeden z těchto dvou velkých cargo operátorů ji měl objednanou. Ale Airbus se k tomu nedostal a kromě toho ještě byla i verze, tohle je verze 800, byla verze 900, protažená verze a dokonce i v Dubaji na letišti, jak jsou čáry u gateů, na kterých se parkuje a jestli jste si toho někdy všim, nebo naši posluchači si toho všimli,
jsou tam kolmý krátký čáry a u těch jsou napsaný typy letadel, tak v Dubaji jistou dobu tam bylo A389, že tam už to bylo nachystané. Už byli připraveni na větší. Na tu devítistovku, která se nikdy samozřejmě taky bohužel nevyráběla. Možná by to letadlo vypadalo víc sexy, to bylo podobně jako když se postavilo Jumbo, to SPčko bylo krátký a každý na to koukal, no, tak nějak jako divně, že jo, dneska to Jumbo je nejkrásnější letadlo, že jo. Tím, že se protáhlo, ta 380 možná, kdyby se protáhla, tak by se taky více lidem možná líbila, jo. Třeba by to bylo jako 340, nějaká 600, tak když je to delší, tak je to hezčí. No, ta Cargo, nicméně teď vlastně Cargo Highfly provozuje tu první od Singapurců, co ji vyřadili, to, co jsem kdysi dávno viděl v Singapuru, z druhý ruky, nešanej, ještě jako na dovolený jako pilot ČSA, tak to mají ten second hand a ty vlastně s tím lítali teďka Cargo nějaký v době koronaviru, jsem viděl někde z Kanady do Číny, nebo naopak spíš teda, nebo tam vozili nějaký materiál a měli vyskládaný sedačky a místo toho tam měli i vevnitř, protože to Cargo, ten Cargo prostor na tom letadle upřímně není moc velký. Ještě si řekneme o 380 hodně, ale teďko skočíme trošku víc k vám na váš příběh. Úplně nejčastější, co zajímá diváky a posluchače, je vlastně, jak jste se dostal k letectví, jak se pilot dostal k letectví, když tady budu mít řídícího, jak se stal řídícím. Tak mě strašně zajímá, kde vlastně jste začínal, kdy vás prostě vůbec jako napadlo, že budete lítat, že budete pilot. To je dobrá otázka, já se zkusím vzpomenout na to. Máme času dost, baterky jsem nabil dneska. Já myslím, jako každý kluk v té době, nemyslím, vím to, jsem lepil letadýlka, že jo, s tátou a taková ta první paměť, kdy každý z nás vyrůstal a byli jsme malí a moc jsme si to nepamatovali a pak jsme si začali, tak co mi z toho dětství takhle v tom našem pokojičku utkvělo, že tam vysel velký model, ale opravdu velký model, on to nebyl Concorde, on to byl Tupolev 144, že jo, Concordovič. Concordky. Tak to mě utkvělo, že to jsme měli doma a pak jsme vlastně s tátou lepili ty modílky a jak člověk stárnul, tak se o tom tátovi dozvěděl víc, jo, štětně toho teda, že on za mladá chodil taky do aeroklubu, nicméně nelítal, ale byl tam na tom ten vlekář, a protože chodil na zemědělku, tak jezdil s traktorem, s kombajnem, takže obsluhoval ty potřebný stroje, které na tom letišti byly, takže k tomu letišti jakýsi vztah měl a je pravda, že vlastně to rozhodnutí vydat se touhle cestou přišlo tak trošku bych řekl jako nenadále. Že jsem se dostal někde kolem těch 16-17 do toho věku, kdy jsem se musel rozhodnout, co po tom Gimplu budu dělat a přemýšlel jsem medicínu, no ale nedělá se mi dobře, když mi berou krev, že jo, což mám problém na ulezetu, že jo. Zajímala mě fyzika, tak třeba jaderná fyzika, dobře, tam brali 10, hlásilo se 1000, říkám, to je nesmysl, že jo. A pak se pamatuju, já nevím, dneška to možná existuje, byla taková knížečka, příručka, a tam byl seznam všech studijních odborů na vysokých školách v celém Československu tenkrát na další školní rok a to bylo v době, kdy jsem si musel jako vybrat a táta přišel, měl takhle otevřený na ty stránce VŠDS Žilina, ten pilotní obor. No a já jsem to tak jako přečet, tam bylo napsané jako uplatnění uchazeče, nevím, proč si takovouhle věc do dneska pamatuju, ale asi protože to ovlivnilo celý můj život, jak tam bylo pilot práškovacího letounu Čmelák. Jo. Říkám, jo, to se mi líbí, tak to půjdu dělat. A to teda s tím Čmelákem úplně nevyšlo, jo, ale vyšlo to s tím lítáním. A tak jsem se na tu školu dostal, což byla skvělá věc. A takový to úplně to definitivní rozhodnutí, jo, protože my jsme nastupovali ne jako na pilota, ale on to byl jako letecký obor s tím, že po prvním ročníku vyberou část na základě prospěchu, který budou pokračovat v pilotním směru. A už nás tam vzali na to letiště, ta škola byla v Žilině, ale letiště bylo v Horním Hrčově, v Dolním Hrčově na letiště. A v té době ta škola měla jen 20 zlínů, takových modře, bílo, oranžově namalovaných.
A pamatuju si ten okamžik, kdy jsme, byla zima, podzim, zima, ale byla hrozná zima, na podzim, ale byla zima. A vstoupili jsme do toho hangáru a uviděl jsem tam takhle krásně naskládaný ty letadla a v tom okamžiku jsem teda jako to ucítil, jo, že tohle to je to, co bych chtěl dělat. A udělal jsem všechno pro to, abych teda ten prospěch po tom prvním ročníku měl, abych se do toho výběru na toho pilota dostal, což se povedlo, což bylo skvělý a dokončil jsem tu školu. No a odkud vlastně pocházíte? Já říkám, když se mě někdo zeptá, odkud jsem, říkám, že jsem Pražák, aby bylo každému jasný, že teda to není úplně pravda, že jsem ta naplavenina, že jo. Já jsem z Kyjova původně. A tam je aeroklub v Kyjově, ale musím se přiznat k tomu, že já teda nejsem ten aeroklubák, jo. A taky si vzpomínám na tu příhodu, že už vlastně jsem byl přijatý na tu školu, ale jak jsem říkal, byl jsem přijatý na ten letecký obor s tím, že po prvním ročníku teda bude ten výběr na ten pilotní směr a táta mi říká, no ale kdyby si chodil do toho aeroklubu, oni by to tam zohlednili, že jo, při tom výběru. No jo, jenže mě bylo tenkrát 18, že jo, když jsem do toho aeroklubu přišel, chodím rád tam pozdravit, popovídat si, nic, to je 30 let stará příhoda, možná i víc. Tak vlastně jsme tam ten první den stavěli lešení na hangáru, ale z té strany od letiště, takže já ani to letiště neviděl. A přišel jsem domů, táta se mě ptal, tak co, jaký to bylo? Já říkám, tak já už tam teda nepůjdu. Já bych tam možná šel, ale problém byl v tom, že tenkrát jsem měl takovou první opravdickou lásku a ty prázdniny před tou vysokou školou mi přišlo jako teda mnohem, jako jsem měl jiný představy o tom, než to strávit na tom lešení na odvrácené straně od letiště. Takže do toho aeroklubu už jsem dál nevyrazil. V tom Kyjově nicméně možná už teď 20 let jsem v aeroklubu v Panenském Týnci, jak se říkávalo na Šepkově. A takže v aeroklubu jsem činej v mezích zákona nebo v mezích možností, který jsem měl. Takže oficiálně aeroklubák? A oficiálně aeroklubák, ale spíš teda Žiliňák nejdřív, teda když to vezmu, to byli vojáci Žiliňáci, aeroklubáci, tak já jsem ten Žiliňák a k tomu aeroklubu jsem se teda dostal až později. A když jste se do té Žiliny hlásil, byla tam nějaká konkurence, byl o to zájem tehdy o ten obor? A asi jo, já si myslím, že jo, to každý chtěl být pilotem, si myslím. A nás, my jsme byli docela silný ročník, nás tam bylo snad 30, možná i víc a na ten pilotní směr nás vybrali nakonec snad jenom 12. A já netuším, já měl ještě to kliku, tenkrát to ještě šlo na základě prospěchu z Gimplu, že jsem se tam dostal i bez přijímaček na tu školu, takže jsem to měl jako i trošku jednodušší, protože tam byl hlavně ten problém v tom, že jsem udělal maturitu a přijímačky byly z matiky, fyziky, ale za další měsíc po maturitě, tak si zkuste po maturitě měsíc poté vydržet ještě učit na přijímačky na vysokou školu, takže já jsem měl opravdu štěstí, že to bylo bez těch přijímaček, nevím, jak by to s těma přijímačkama dopadlo, no. A byla ta Žilina v něčem zvláštní pro vás, protože znám několik příběhů pilotů, kteří vlastně pochází ze Žiliny, že tam to bylo prostě úspěšný místo, úspěšná škola. Žilina byla skvělá. Dneska, než jsem šel sem k vám, tak jsem se spotkal se svým profesorem ze Žiliny, s Luďkem Beněm, že jo, s kterým máme do dneška skvělý vztahy. On teda odešel před nějakou dobou ze Žiliny a působil u ČSA. Takže tam jsme se možná zblížili víc, protože jsme spolupracovali i u ČSA. Samozřejmě každý rád na to vzpomínáme, byla to skvělá doba. A kromě toho, že jsme chodili na vysokou školu, tak jsme ještě u toho lítali. A to bylo asi na tom to nejkrásnější. A navíc já jsem ještě ta generace, já jsem zvonil těma klíčema na tom náměstí Vladimíra Iliče Lenina v Žilině, takže my jsme tam toho docela dost zažili. Vlastně ten nástup v září 89 s tím přechodem na to, co všechno tady dneska máme a s tou možností, díky tomu se změnila spousta věcí, ale díky vlastně tomu zlomu já jsem se i k tomu lítání dostal, protože pro minulý režim já jsem byl nezpůsobilý, protože jsme měli jakousi vzdálenou přízeň v Rakousku
a to samozřejmě nebylo vhodné pro to, abych já v tom čmeláku šel práškovat a nedej bože přiletěl tu hranici. Takže byla jako díky té změně v listopadu 89 jsem se k tomu lítání dostal. A když jsem tu žlinu končil, tak kromě toho inženýrského studia už jsme měli obchodňáka multi-engine IFR. Lítali jsme to na 200 jazykovou doložku, takže všechno bylo skvělé. Takže jsme byli vlastně po tom pátém ročníku nachystaný na profesionální kariéru a vlastně ještě skvělejí na tom bylo, že ten páťák, už jsme tam byli sami piloti, protože ti naši spolužáci, kteří nastoupili na ten obor toho pilotní nebo toho leteckého inženýra, ti měli 4leté studium a my jsme v tom páťáku už měli veškerou látku hotovou a dolítávali jsme jenom výcvik a dělali jsme diplomku, takže pátý ročník na vysoké škole byl absolutně nejlepší období. A funguje ještě Žilina? Já se přiznám, že jsem si nezjišťoval informace o Žilině. Žilina funguje, dneska, jak jsem možná naznačil, se jmenuje Žilinská univerzita, jmenuje se VŠDS. A bylo mi ctí a potěšením a štěstím se tam vrátit na místo činu, kdy jsem ještě byl u ČSA, bylo to v roce 2000. Já jsem pracoval v Quality Assurance systému ČSA a v té době jsme měli u ČSA jakýsi program vytvořit si vlastní leteckou školu nebo nějakou leteckou školu, kterou bychom delegovali výcvikem pilotů pro ČSA a z té své pozice jsem se účastnil v trojčlenné pracovní skupince vlastně takovéhohle nějakého auditu ve všech leteckých školách, které v Československu tenkrát byly, včetně Žiliny. A bylo to, já jsem končil Žilinu v roce 1994 a v roce 2006 jsem tam přiletěl to ATR-kou z Prahy a bylo to fantastický, když jsem tam vstoupil do ty budovy a zjistil jsem, že za těch 12 let, kromě toho, že tam přibyl počítač na chodbě, který tam v té době nebyl, se tam nic nezměnilo a hrozně mě to pobavilo, až v jednom okamžiku úplně šokovalo, protože když jsem tam přišel do toho hlavního vchodu, taková prosklená vrátnice a když já jsem s tam naposledy v roce 94 odcházel, tak tam seděla paní v takovém typickém tam venkovském oblečení a já tam takhle vstoupil jsem do toho a tam seděla ta stejná paní v tom stejném oblečení a říká mi, už vás čekají tam hore. A já říkám, a kde je těch 12 let? Já si myslím, že ona to má takový ten štítek, jak se dává občas na nějaký nábytek. Tak... Inventární číslo určitě, ta paní tam sedí do dneška, tomu věřím. A to byl skvělý návrat do Žiliny a Žilina funguje do dneška. Jo. No a když nevyšel ten čmelák, jak to šlo potom dál? Já mám spoustu kolegů nakonec u ČSA, který toho čmeláka lítali a klobouk dolů před něma. Jo. Já mám velký respekt proti všem těmhle pilotům, protože když jsem to viděl a my jsme měli v Žilině, my jsme mu říkali Klosterman, ten člověk tam s tím lítal ráno a večer a my jsme ho vždycky jenom slyšeli, ale neviděli. A buď se objevil za stromem, nebo za střechou, nebo za autobusem a to byl prostě, ty Žilině ten terén ještě navíc náročný, to není rovina, to je samý kopec. Takže já k těm lidem chovám velkou úctu a ani v té době už vlastně ta šance nebyla, protože že jo, to byla otázka toho socialistického jednotného zemědělství a já končil v roce 94 a to už se pomalu vytrácelo, nebo aspoň v té době se to vytratilo, protože na to nebyly peníze. Řešilo se to všecko úplně jinak, takže jsme se museli zaměřit jiným směrem. No a já jsem měl tu skvělou možnost dostat se a ta letecká škola dodnes v Brně existuje, Herbst Aero. Zdravím. Zdravíme do Brna. A nastoupil jsem tam, byl jsem na vojně nějakou dobu po vysoké škole a tam jsem nastoupil, myslím, že to bylo na jaře 1995 a na pozici vedoucího letového výcviku. No, vydržel jsem tam, měl jsem asi velký ambice, tak mě tam dlouho paní ředitelka neudržela, to zdravím do Znojma. Tady pozdravíme dneska celou republiku postupně. A přes BMWR, s kterým jsem spolupracoval, kam jsem potom nejdřív jakoby part-time, protože jsem si tam udělal výcvik na 421 cestu, s kterou se lítalo Cargo Praha-Norimberg, nebo Praha kolí nad Rýnem v té době, tak abych si nalítal nějaký infrový hodiny, že jo. A vlastně mi to trvalo od toho nástupu do toho Herbstu po té vojně zhruba rok a 1. května roku 1996 jsem nastoupil k ČSA.
A to ČSA byla taková jako zajímavá událost a předtím já jsem se snažil nějaký takový to malý lítání, už vznikalo tady v Československu, v České republice, a se k tomu dostat. Byl jsem v nějakých výběrových řízeních, ale nakonec jsem teda se dostal k této letecké škole přes BMOR a BMOR už v té době provozoval Ilyushina 62 na čártry, 727 měli, lítali tam 410 na kargo, lítala tam ta 421 na kargo a vlastně nějakým self-sponsoringem jsem se dostal na tu 421, což byla skvělá zkušenost. A potom přišla i nabídka od toho BMOERu, že mě přeškolej na tu 260, což by byla bomba, líte čtyřmotorový letadlo, nakonec se to povedlo teda, ale já v té době už jsem měl za sebou úspěšně výběrový řízení k ČSA, což bylo vlastně historicky druhý výběrový řízení k ČSA po revoluci. První bylo v roce 94, myslím, a pak bylo v roce 96 na jaře. A já tím prošel a že jsem přijatý, se dozvěděl můj šéf u BMOERu dřív než já, protože to byl generál Šejnoha, generál Lorenský, veleli BMOERu a ČSA, skvělí pánové oba. A tím vlastně, když jsem přišel za svým šéfem letovým tenkrát, za panem Švejnohem, říká, já už vím, běž. A nebyla to náhodou nějaká protekce? Ne, to nebyla protekce. Jestli byla protekce, tak byla z jiné strany možná, ale určitě nebyla ze strany tady tohodle pána, který tam vlastně už jako důchodce po své skvělé vojenské kariéře sloužil u BMOERu u jedné z prvních privátních nebo soukromých leteckých společností a protože oni se moc dobře znali, tak věděli, že nějaký mladý klučina tam byl na výběru ČSA, že prošel. No. Jsme u ČSA, tam to bylo 14 let, od roku teda 95. Od 1. května roku 1996 tak do 31. srpna roku 2009. Bylo to 14 let a vy jste začínal na ATR. Byla tam nějaká třeba jiná možnost, nebo to se dělalo jenom výběrový řízení na ATR? V té době byly dvě možnosti, ale já splňoval jenom tu podmínku na ATR. Některý třeba mým spolužákem od ČSA byl Václav Vašek, Venca Vašek, bývalý naše stíhací ESO a ten díky svým zkušenostem nastoupil na Tupolev 154. Bylo nás 15, to myslím, že 5 šlo na ten Tupolev a 10 nás šlo na ATRku. Takže ty žádný další možnosti nebyly. 134 tam byla ještě tenkrát, ta už ale končila, pak tam byla 737, což byla, těch bylo 5 v té době, to ještě nebyla velká možnost se k tomu dostat, a 310, to byly jenom 2 v té době. A když jste přišel k tomu, když to řeknu, většímu létání, nebudeme říkat tomu velkému, protože to velké tady dneska máme jako ty 380, k tomu většímu létání, jaký to byl skok v tom životě? Přeci jen ze studentských let, z létání na menších letadlech, najednou za sebou cestující, jaká to byla pro vás doba? Ono to bylo i dost velký lítání tenkrát. Já si pamatuju ten přechod z té Cessny, což jsem si bral jako, že to už je velký letadlo, protože to bylo větší než ta dvoustovka, rychlejší, že jo, přetlakovaný. Ta ATRka najednou byla hrozně velká, jo, přede mnou. A když jsem s ní letěl a najednou to bylo hydraulické řízení, to nebylo normální řízení. Si pamatuju, že jsem začal kvůli tomu dělat kliky, abych měl dost cílu na toto uřídit to letadlo. Bylo to skvělý to lítat na té ATRce. Aspoň v té době, to dneska možná ty kluci, co na tom lítají, nepochopí, protože ta ATRka v té době neměla žádnou GPSku, neměla žádný FMS. To bylo vybavené stejně jako ta dvoustovka v té škole, co jsme měli. A takže my jsme se na tom strašně moc naučili. Byly to standardní odlety, standardní přilety, v podstatě klasickou radionavigací. Nemělo to autotrust, takže to byla ruční práce. Byl tam autopilot samozřejmě. Takže to byla taková škola. A nepřipadal jsem si, jako, že by to bylo pořád ještě to úplně takový to velikánský lítání, protože ten kolektiv těch kapitánů nebo instruktorů, examinátorů, kapitánů na ty ATRce byli to všechno mladí kluci. To jsou o pár let starší než já. V určitý době tam byli kapitáni, instruktoři a byl takový skvělý kolektiv, takže jsem měl pořád ještě jako skoro dojem, že jsem jakoby ve škole jenom lítáme na trošku větším letadle.
vozíme cestující, ale ještě to nebyl pořád ten pocit velký té dopravy, protože vedle toho stála už ta 737, ta 310, a to bylo, na co jsme koukali, jako to letí do New Yorku. Přesně o tom mluvím, proto říkám jako větší lítání, že když vlastně člověk přijde z toho menšího do toho většího, ale paradoxně sedne do toho nejmenšího, co ta společnost má, nějak se v tom zabydlí, tak šly potom jako myšlenky tím, že chtěl bych lítat 737 nebo 310. Bylo to tam třeba po roce, po dvou, po třech? To my jsme věděli, tam byl kariérní růst, takže my jsme věděli, že na to ATR-ku jdeme třeba na 2, na 3 roky, v mém případě to byly necelý 2 roky, nebo 2 roky plus minus pár dní. A že potom nastal ten postup na tu 737, protože oni za ty 2 roky přibyli ty 737, takže najednou byla potřeba, aby jsme přešli na to 737, protože přicházeli noví kluci, kteří nás nahrazovali na ty ATRC. Takže já jsem vlastně nastoupil k ČSA, to byla skvělá doba, to byla doba, kdy se ta ČSA začalo transformovat z té ruské techniky na tu západní techniku, a kdy ty moderní letadla začaly přibývat a začaly přibývat později, potom ještě rychlejším tempem. Takže jsme byli, jsme v tom roce 94, 96, 7, 8 ještě nastupovali, tak jsme byli na té straně ty vlny, která nás takhle jako tam hezky donesla. To muselo být určitě i pozitivní na to jako myšlení těch pilotů, že tam byla podle mě taková větší motivace, že je v aerolince, která roste. Když se na to podíváme, tak vy jste odcházel v roce 2009, myslím, plus minus, od ČSA potom do Dubaje. A dá se říct, že od té doby vlastně ČSA jenom klopítalo a klopítalo a klopítalo, což je úplně jiný potom pocit, když pilot lítá v aerolince a neví, jestli za půl roku bude mít práci, že jo? Tady to bylo asi úplně opačně. A i ta motivace, že víte, že prostě za 2, za 3 roky se posunete na větší letadlo, tak přece uvidíte tu budoucnost. A když tam byla ta 737, tak to byl potom už pro vás vrchol, nebo šlo to jít ještě někam dál? Tak 737 byl vlastně přechod, jak jsem říkal, po 2 letech z ATR-ky na tu 737. A já si myslím, že to bylo tak jako pořád přirozeně, protože jako dneska asi někdo úplně jako v dnešní době nebo z dnešních možností dneska nikdo úplně nespadne na zadek z toho, když povím, že na kapitána mě vybrali, když mi bylo 29 let na tu 737. Jo. Dneska lítá už je mladší, ale já se bavím o roce 2001, kdy jsem byl vybraný na toho kapitána a nebylo mi ještě 30 let. Jo. A to samozřejmě bylo něco. V té době si z nás už jako začali dělat, nebo začalo se to měnit, protože do té doby tam byly pánové, kteří lítali u ty aerolinky spousty let, a najednou já letěl 30-letý a letěl se mnou Bohouš Beneš, který normálně vypadá neustále o 10 let mladší, a jemu bylo 25, tak vypadal ne možná na 15, ale na 17. A teďka už ty stevardky na nás koukali, jestli opravdu my dva s něma poletíme v tom kokpitu. Jo. Takže to bylo samozřejmě ta 737 byla z jistého pohledu vrchol u toho ČSA, protože ty 310 byly jenom 2. Takže my jsme věděli, že přejdeme jako first office 3 přes tu ATR-ku, půjdeme na toho Boeinga, pak tam byly nůžky, někteří šli ještě na tu 310 a někdy nás dali rovnou doleva na ty 737, což byl taky nový fenomén v té době u ČSA. No nicméně pořád tam byl ten pohled na tu 310. To nebudu říkat, že ne, že jo? Protože my jsme se nedostali dál než do Evropy nebo na ten blízký střední východ. Lítali jsme teda do Dubaje, že jo? Ale přes Larnaku, že jo? Nebyl to non-stop, protože ta klasika to neuměla. NGčko už to dneska umí. My jsme měli 500, 400, kdy to neuměli, takže my jsme si sedli v Larnaci pro benzín, že jo, a doletěli jsme potom do ty Dubaje. Nicméně ta 310 tam pořád byla, a jestli teda se mě chcete zeptat, proč jsem odešel od ČS. Možná na tuhle otázku taky dojde. Tak vlastně ta 310 tam byla, byly 2, pak přibyly další 2. Což byla dobrá zpráva pro nás, pro všechny, protože ta budoucnost na tom byla. A u toho letectví to funguje, já si myslím, třeba jako v medicíně, jo? Že kdyby tam přišel medic se svýma zkušenostma, znalostma po škole a zůstal těch 30 let s těma znalostma, tak se tam asi možná ani uklízečka za chvíli s ním nebude bavit. Jo? A v tom letectví ten pocit je úplně stejný, a hlavně já si myslím, že je důležitý, aby ten pilot měl možnost růstu.
Protože jestliže zůstane na jedné pozici, ať je to, se bavím třeba first officer na jednom letadle, nebo kapitán na jednom letadle, může tam dojít k tomu jakémusi takovému, ne že vyhoření, ale pocitu, já už to všechno umím, mě už nemůže nic překvapit. A to je největší problém pro toho pilota, aby byl schopný za toho letu mít pořád tu jakousi úroveň nebo tu vejšku, ty své ostražitosti, aby ten let vždycky byl bezpečný. U toho ČSA v té době, kdy my jsme tam byli, tak tyhle postupy tam před náma byly. Takže jak jsme se blížili k tomu roku 2009, tak na jednou z těch 4 310 a já nevím 27737 a už si nespomínám to číslo těch ATR-ek, to začalo ubývat. Tudíž ta perspektiva toho, že tam dojde k nějakému dalšímu posunu, už nebyla. A já osobně jsem chtěl na tu 310, chtěl jsem lítat wide body long haul, což 310 úplně nebyla wide body long haul, nicméně u ČSA lítala long haul. A tím vlastně, tím začátkem rušení ty letky a 310 bez jakékoliv náhrady, i když v té době se ty náhrady nabízely. Měli jsme skvělou nabídku 4767 od KLM, což byl 4 totožní letadla. KLM si pořídilo jiný, tak my měli tuhle nabídku. Pak to mohly být nějaký 330. Nic z toho nedopadlo, to už dneska všichni víme, že jo. Po 11 letech od té doby. A vlastně to byl takový ten impuls k tomu, dobře, tak já jsem teďka v půlce své kariéry a co s tím teď dál, jo. Ztratil jsem tam tu možnost, ty vidiny aspoň toho růstu. Nemusel to být teď, nedá okamžitě. Ale ona se nenabízela a dneska už můžu říct, že jsem se v tom rozhodnutí nebo v tom úsledku a v tom následném rozhodnutí nezmýlil, že vlastně k tomu rozvoji ČSA už potom nikdy nedošlo. Naopak, došlo jenom k stagnaci a k redukci toho letového parku a vlastně to rozhodnutí odejít potom, to byla jedna velká část toho rozhodnutí, proč od té společnosti odejít a jít dál. Já se tady ještě vrátím trošku zpátky v čase. A když jsem tady měl Ivana Bednaříka, taky váš kolega, potom následně v Dubaji. A doufám, že můžu říct dobrý kamarád. A dobrý kamarád, samozřejmě. Tak, ahoj, Ivan. Zdravím do Kroměříže. Tak on tam byl vlastně na přelomu po revoluci a zažil tam víc takovou tu obměnu té techniky postupně z té východní na tu západní a taky se zmiňoval, že tam byl občas problém, když to řeknu mezigenerační. Už jste to tady trochu jako i zmiňoval, že vlastně se tam střetávají starší, mladší. A že to tam občas jako dělalo problém v rámci toho i pochopení vlastně stylu lítání, jak by se mělo lítat, co by se mělo řešit, co by se nemělo řešit. Tak jestli se to potom zlepšilo, nebo jaká vlastně tam byla v tomhletom nálada, jaký tam byly postupy, jestli se to vůbec ještě tam jako dělo za vaší doby. No já jsem si vlastně na základě tady tyhle souslednosti uvědomil, že Ivan odcházel v roce 94 a já jsem nastupil v roce 96, takže my jsme se zase o tolik až neminuli. Takže jako za ty 2 roky se tam toho nestalo tolik, aby jsme tohle téma mohli přeskočit. A jak jsem říkal, já jsem vlastně získal další 2 roky tím, že jsem šel na ATR-ku. A ta ATR-ka to byl hezky stabilizovaná letka, protože to bylo nový letadlo u ČSA, šli tam převážně mladí piloti, mladí instruktoři, kapitáni a byli tam ti nejmladší first officeri, ty mladí kluci, kteří nastoupili. Myslím, že jsme byli tvární, že jsme byli rádi za tu příležitost, protože v té době jo, udělali jsme výběrový řízení k ČSA a tím jsme skončili až do důchodu, že jo, tohle byla naše myšlenka. Dneska už taky vím, jako s tím čmlákem, že se to nepovedlo, že jo. A takže tam tenhle problém nebyl. Tam se lítalo podle těch standardů, my jsme chodili na simulátory do Helsinek, takže to bylo skvělý. Ale pak trošku se ta situace změnila v návaznosti na Ivana, to, co říkal, když jsem přišel v roce 98 na Boeinga, kdy už to nebylo až tak, řekněme, standardizované. Kdy tam byli i pánové kapitáni, kteří lítali možná 104, IL-18, 154, 260. A nebudeme si jako nalhávat, že to bylo všechno standardizované a precizní. Byl tam opravdu přechod z té generace, dejme tomu ty sovětské techniky, kdy ty standardní postupy nebyly
až tak, jak by měly být, na tu západní techniku, která se prodávala samozřejmě i s tím manuálem příručka německého důstojníka. Tady máte příručku a když se to naučíte, tak to letadlo bude lítat úplně skvěle, tak to podle toho dělejte. Že? No jo, ale tady byly jakási kultura těch postupů, takže tam došlo k jakémusi střetu a začalo se vytvářet něco takhle jako dobře, tak jsme si koupili výborný hovězí maso a kdybychom ho dali na grill, tak to bude skvělé večeře. Ale co kdybychom si z toho udělali guláš? Ono to bude možná lepší. Jo? Takže tak nějak se to začalo vytvářet a ano, byly tam takovéhle střety. Pamatuju si, když jsem jako mladý důstojník na tom Boeingu přišel a pan kapitán mi říká, hele, víš co, dneska to budeme lítat podle mýho, jo? No, by to bylo dobrý, ale kdybych já věděl, co to jeho je, že jo? Tak, tak to bylo začátku takový trošičku, než člověk vlastně ty kapitány, který nebyly úplně ty standardizovaný kapitáni, tak si to lítali tak jako trošku podle sebe. Tak bylo, když ten čas člověk potřeboval, než si na ně zvyknul, aby vlastně věděl, co se dneska, nebo jak se to dneska bude lítat. Ale musím říct, že s během času a vlastně za několik let jsem měl tu možnost být ve vedení ty letky na Boeingu 737 a kdy jsme tam vlastně ty postupy, byla ta má generace těch mladých, který jsme to odkoukali na ty átarce a potom postupem času s tou obměnou ty generace, tak myslím, že pak jsme se teda vrátili k tomu, že jsme si koupili nebo vzali zpátky to syrovi, dali to na grill a byla z toho hezká večeře a podle toho se potom lítalo, že jsme to přiblížili tomu, co vlastně ten výrobce, jak to vyrobil, že si myslím, že když někdo vyrobí letadlo, tak ví asi nejlíp, jak s ním lítat a není třeba mu říkat, hele, ono by to třeba chtělo tím, co jsem dopředu, ono to bude lepší, jo. Asi to tak jako muselo fungovat. Asi ta prostě nějaká základní chemie tam musela fungovat, protože ta aerolinka jako lítala, byla, dá se říct, i úspěšná v té době. Tak to jako navenek nebylo nic vidět, když to řeknu takhle. Takhle, ono je nutný podotknout, že ty letci, které já jsem vzpomněl, že třeba nebyly úplně standardizovaný, tak to byli neskutečně zkušený lidi. Jo? To byly převážně, když se budeme bavit, Aeroklub, armáda Žilina, tak to bylo z velké části, to byly vojenští letci, kteří s tím letadlem uměli lítat. Nalítali tisíce a tisíce, desetitisíce hodin a v té době to ČSA bylo ještě mezinárodní nebo celosvětová rolinka, když se podíváte na letový řád někdy z roku 1972, to je jako dneska Emirates. Jo? Takže oni měli odlítaný, oni ty zkušenosti měli, jenom prostě to byl přechod na tu západní techniku, která tu logiku operování nebo provozování toho letadla měla jinou než ty sovětský stroje a prostě byla tam jakási doba, kdy se to muselo nějakým způsobem si to muselo sednout, aby jsme se zbavili 100% toho, co bylo a přešli 100% na to, co je a to prostě neuděláte ze dne na den. No. Naštěstí se to podařilo, bohužel pro ČSA asi ani to už je nezachrání, ale pojďme se vrátit k vám. A vy vlastně, když jste pocítil, že už to dál nahoru nepůjde a že se to obrací a jde to dolů, tak jak jste začal přemýšlet nebo kde jste se začal vůbec jako rozhlížet? To je zajímavá otázka. Ono to chvíli trvalo, ten proces celý trval 3 roky od takovéhohle procitnutí nebo rozhodnutí. A pamatuju si to docela dobře. To jsem rád. To si pamatuju naprosto přesně, jenom nevím, kdy to bylo. Vrátili jsme se z dovolený nějaký a před tou dovolenou se v ČSA prostě co si odehrávalo, co mě se úplně nezdálo. A na ty dovolený člověk má čas přemýšlet a jsem se rozhodl, že nastal ten čas vyrazit do toho světa a mluvím o tom z toho důvodu, že vlastně jsem nějak sám pro sebe rozeznal, že potřebuji zapracovat na angličtině v té době, abych mohl do toho světa vyrazit. Jo. Do toho ČSA v Čechách ta angličtina, co jsem uměl nebo co jsem se naučil a sám sebe i sebe vzdělával, jak si stačila, ale cítil jsem, že do toho světa to úplně nebude ono. A tak si pamatuju, jak jsem přiletěl z té dovolené a byl to nějaký šílený jetlag, že jsem ráno v 5 už vstával nebo ve 4, tak jsem seděl u toho stolu a šprtal tu angličtinu. Takže to si moc dobře pamatuju a vím, že to bylo někdy na podzim roku 2006. A vlastně jsem odcházel na podzim roku 2009. A
Já jsem si těch společností vyhlídnul několik a paradoxem je, že Emirates jsem si dal na poslední místo. Protože pro mě Emirates tenkrát bylo opravdu takový Mount Everest, který mám na něj vylíst a snad ještě i bez kyslíku a přišlo mě to skoro nemožný. Tak jsem si to tak jako chtěl ulehčit. Tak jsem si vybral jiný společnosti, bylo jich několik, byly to velké společnosti, renomované společnosti a kromě jedné jsem udělal všude ty výběrové řízení, než jsem se nakonec dostal do problému, kam vlastně vyrazit. Jo. A to Emirates jsem měl společně ještě s jednou společností, která je v Japonsku, jestli můžu jmenovat. No prozraďte, my tady můžeme říkat všechno. Tak já vlastně ve stejné době jsem měl dvě výběrové řízení. Jedno bylo u Emirates, to bylo na First Officer, ale bez udání letky. A to druhý bylo All Nippon Airways, to bylo na kapitána na 767. Udělal jsem obojí a teď jsem se měl rozhodnout. Tak jsem se rozhodl tenkrát pro to Emirates, asi protože jsem měl původně na posledním místě, kam bych chtěl. A nebylo to kvůli tomu, samozřejmě to zlehčuju, protože tam se změnily podmínky v tom Japonsku a ty se mi nelíbily, nechci říkat, že to bylo o penězích, tam šlo o jaksi bázování v Japonsku nebo komutování a mi se to tenkrát ta změna nelíbila, tak jsem se rozhodl proto z tohohle pohledu mnohem stabilnější a říkám si i do budoucna samozřejmě z toho pohledu, proč jsem odcházel od toho ČSA, mít možnost nějakého progresu, tak mi přišlo logický akceptovat Emirates a proto jsem se rozhodl po těch třech letech toho procesu, kdy jsem si vlastně prošel, možná to bylo 6 nebo 7 výběrových řízení a do dneška, když se mě na to někdo ptá nebo na jakýkoliv v jiném oboru, jestli jít nebo nejít na výběrový řízení, říkám v každém případě, nic to nestojí a hrozně moc ti to dá. Protože až jich budeš mít za sebou několik, tak potom jít na výběrové řízení pro tebe bude jít jako s kamarádem na pivo nebo s kamarádkou na kafe. Jo. To je pravda. To je jako když jsem točil první podcast a teď točím tady jako s váma, tak taky už s tím nemám problém. Vidíte, takže to bylo o tom vlastně dopracovat se k tomu a vyšlo to. No a můžu se teda ještě zeptat, jaký ostatní společnosti jste zkoušel? Tak když se vzpomenu úplně, tak to byl ten All Nippon Airways, byl to Cathay Pacific, byl to Qatar, byl to Ryanair, byla to DHL co je v Drážďanech, jestli se nepletu, to bylo jenkrát. V Lipsku. Dělal jsem to teda v Bruselu, bylo to fantastický, bylo to na Airbus A300 B2, ještě s borťákem. Od na pozici kapitána, ten instruktor říká, že je v tohle úplně nejlepší práce na světě. Hele. Ten člověk o tom letadle ví úplně všechno, ten vedle tebe všechno zařídí a ty piješ jenom kafe. No, a že to se stalo těsně před tou krizí ekonomickou ve světě a oni potom vlastně zastavili provoz, takže já to neakceptoval, to bylo takový trošku, já to bral spíš jako tak tu zkušenost do budoucna, takže tady tyhle ty jsem si, jestli jsem na něco zapomněl, možná si vzpomenu pozdějiš, ale... Já myslím, že jim to vadit nebude. A když jste se teda rozhodl jít do Dubaje, k Emirates, byl to pro vás těžký krok, myslím tím třeba i v rámci osobního života? Nebyl to takovej krok, který by byl do neznámé, protože jak jsem zmínil s ČSA, my jsme do Dubaje lítali, takže já jsem Dubaj znal a v té době pro mě bylo důležité, aby i moje manželka, chci říct tehdejší, ale no tak bohužel je, tak taky Dubaj znala, protože tam lítala jako stewardka od ČSA, takže to bylo pro nás jako jít někam, kde to známe. A navíc, aspoň jestli já můžu mluvit za sebe, já jsem Dubaj měl hodně rád, mně se tam hodně líbilo. Takže jsem se tam i těšil do Dubaje a dovedl jsem si představit, že tam nastoupím a že tam budu lítat. Ale možná jsem to někde zmínil, ono je něco jiného tam být na pár dní na dovolenou a pak zjistit, že člověk opravdu potřebuje se ji nechat ostříhat. Teďka, když jste tam na 3 dny, to nepotřebujete samozřejmě, ale když jste tam nastála, tak to potřebujete. Že? Takže tam bylo potom několik takových úsměvných historek po tom nástupu. Úplně takový typický případ byl, že jak se Dubaj neustále rozvíjí, nebo aspoň ty Dubaj se rozvíjela, tak já jsem tam přiletěl, že dostal jsem ten klíč od toho ubytování. Tam čekal na mě řidič na letišti a ten mě někam odvezl. A já jsem tu Dubaj znal tak nějak, ale
od toho mýho posledního letu ČSA tím mým nástupem uplynulo 5 let, což v té době Dubaj znamenalo, co se týče vývoje infrastruktury a nemovitosti, asi jako v Čechách za 250 let. To jo? Minimálně 4 mrakodrapy nebo 5, že jo? No to celé města tam vzniklo, že jo? To celé to GBR a tohle to tam všechno vzniklo. A to právě byl o tom veselý z přírody, a tam byl absolutně dezorientovaný. Přestože jsem si myslel, že to tam znám, protože tam, kde byla poušť, tak tam najednou stály mrakodrapy a obchodní centra a dálnice, že jo. A právě ten potom příletu, já jsem byl domluvený s kamarádem, který tam už pracoval, že se sejdem večer na pivo a ta hospoda je tam dneška super, tak já jsem si zavolal, mi poslal jenom číslo na taxíka, abych si zavolal taxíka, no a taxikář mi říká, no a kde bydlíte? Jo, a tam to začalo, protože já vůbec nevěděl, kde jsem, že? Protože já přiletěl brzo ráno z Evropy do Dubaje, pod mě někam odvezli, já šel spát a zbudil jsem se a kolem byly jenom vily, já koukám, nikde nic, tady to neznám, dobrý, taxikář bude vědět, já jsem viděl to místo, jak se jmenuje, ale protože to bylo nový místo, to bylo čerstvě nově otevřený, jako taková malá vesnička, tak ten taxikář taky nevěděl, jak jsem musel jít ven. A jsem počkal, až přijde nějaký taxík dovnitř, aby mě odvez ven. A to bylo takový jako typický, protože tam člověk přijde a vlastně začíná úplně od začátku. A kolikrát mi to trvalo se dostat domů, protože jsem se ztratil a nevěděl. No nicméně, v roce 94 tam právě odcházel Ivan a on říkal, že dostal vilu. Bylo to stejný i v roce 2009? Bylo to naprosto stejný, jak jsem říkal, že jsem dostal klíč, tak to byl klíč od vily a pan řidič mě odvez do mý vily a tam jsem strávil. Jsem se pak tam musel přestěhovat, protože tam došlo k nějakým změnám ubytování, takže jsem se stěhoval z jedné vily do druhé vily. Myslím, že na poslední rok a půl, takže jsem tam strávil možná 7 a půl let v té vile. C47, to si pamatuju do dneška. I když jste šel k tomu Emirec, tak jste říkal, že jste nevěděl, na jaký typ půjdete. Věděl jste, že půjdete třeba jako na Airbus aspoň? No, nebo na Boeing? To jsem nevěděl. U Emirates byla taková policy, že vlastně oni brali piloty a přitom aspoň v té době to úplně nezohledňovali. Tu typovku, aspoň v mém případě to takhle bylo, což jsem zjistil, že jsem byl v té skupině jediný, že já byl vlastně nastupoval v tom září 2009, nebo tam byl na přelomu, tam byly 4 kurzy, srpen 2009 a září 2009, 2 a 2, z toho 3 byly Boeingovský, 1 Airbusovský. A já z té doby se narodila moje dcera a my jsme věděli datum porodu, tak já jsem si tak nějak jako vybral ten nejzazší termín toho nástupu, abych tady mohl být v době porodu, což se povedlo naštěstí. A tak na mě vyšel ten Airbusovský kurz. No a upřímně řečeno, v té době jako Boeingář, který měl nastoupit na Airbuse na tu 330, která tam lítala kolem ty Dubaje, tak to mě tak jako trošku zamrzelo. No já jsem si právě jako říkal, že i pro pilota, co jde z Boeingu, že by šel dobrovolně na Airbus. Víte, ono to je takový to kolo, že jednou jste nahoře a kolo se otočí a pak jako... A to bylo zrovna s těma letadlama v té době, kdy na ty horní úvrati byla ta 777-300 a na ty spodní úvrati byl ten Airbus 330, na který já jsem nastupoval. Zatím jenom na Airbus 330, ani na Airbus 340 k tomu. To přišlo pozdějiš. A tak jsem byl z toho upřímně řečeno takový nešťastný, protože jsem si říkal, no tak já jsem ten Boeingář, chtěl jsem na toho Boeinga, to je prostě to nosní letadlo tady, to je ten moneymaker pro tu společnost, ten lítá všechny ty krásné destinace a já tady budu lítat takhle kolem toho letiště, jenom tak jako jsem lítal u ČSA. No to jsem si moc nepomohl, že jo. Ale pak jsem si říkal, už tam ta 380 takhle pokukovala, že jo, v té době. A říkám, tak dobře, když půjdu na toho Boeinga, tak na tom Boeingu skončím, protože takhle to tam probíhalo, Boeing, Airbus, a pokud nebyla potřeba, tak se necvičilo z jednoho typu na druhý. Říkám, dobře, tak když půjdu na toho Airbus, ono to nakonec zase tak hrozný není, je to něco novýho,
přijde k tomu ta 340 a pak k tomu přijde ta 380, aspoň jako first officer, no a pak půjdu zpátky jako kapitán na 330. To byla v té době toho nástupu úvaha, ono se to potom všechno změnilo, ale k tomu se můžeme ještě dostat. K tomu se určitě dostaneme, baterky ještě pořád máme. Jedno z nejčastějších témat, co se vůbec jako řeší, je Airbus versus Boeing. A ať už jako z jakýhokoliv pohledu, ať už jak je to hezký zvenku, jak je to hezký zevnitř, tak se s tím lítá. Všeobecně, jak těžký je přeškolit se z Boeingu, z kokpitu Boeingu na kokpit Airbusu? Tak já jsem byl tenkrát o 11 let mladší, tak mi to tak těžký nepřišlo. Dneska bych s tím asi možná bojoval. Nebylo to těžký, to není těžký, to je jiný. Je to letadlo, se říká, že to má jinou filozofii, že ta filozofie Boeingu a filozofie Airbusu jsou dvě rozdílné filozofie, jak se s tím letadlem lítá. Ale nakonec vždycky, jednoduše řečeno, to letadlo letí tím čumákem dopředu. Cíl je letět, letí tam, buď tam je knipl, nebo je tam ten side stick, který má hroznou výhodu, že ten knipl člověk potřebuje pár vteřin po vzletu a pár vteřin před přistání ten side stick taky, ale pak tam nezavazí, že jo? Je tam ten stůl, na který se dá položit třeba i ten oběd, že jo. A moje vzpomínky na to přeškolení jsou skvělý a to asi díky i svému parťákovi, kterýho jsem tam měl, Chryse z Francie, toho taky zdravím. Zdravíme Chryse do Francie. Dneska sedí v Singapuru. Takže i do Singapuru. A ten lítal už tenkrát, nebo v té době, než přišel Gemerej, tak ten lítal 320 Airbus u EasyJet, to byla jeho poslední štace před Emirates, takže on už tu experience, tu zkušenost s tím Airbusem měl a my jsme vlastně byli spárovaní spolu, prošli jsme tou typovkou spolu a on mi hrozně pomohl a já to doháněl svojí pílí, takže nám to skvěle fungovalo a vlastně pak jsme se k tomhle modelu vrátili ještě spolu na 380 a i na upgradeu, protože jsme vlastně zjistili, že nám to spolu takhle funguje, že ta synergie mezi náma funguje, takže se doplňujeme krásně. Já si vzpomínám, když jsem měl před sebou ten první simulátor, což byl ta MFTD, a úplně mě nebylo jasný, jakým způsobem se v Emirates probíhá výcvik. A jestli teda tam přijdu a tam mě to někdo bude učit, nebo se to mám naučit a tam přijdu a předvedu, co umím a někdo mě doplní a abych, až budu odcházet, už uměl úplně všechno, že jo. A říkám si, no, tak když se to nenaučím a přijdu tam, tak to bude blbě a když se to naučím a přijdu tam a už to bude umět, tak to tak blbý být nemůže, že jo. No, tak jsem se to naučil a za B bylo správně, bylo to dobře, že jsem se to naučil a tak vlastně ten výcvik potom probíhal, než člověk se to doma naučil. Přišel na ten simulátor, tam ten instruktor doplnil, nebo opravil a doplnil to, co tam chybělo, nebo tam bylo jiný a takhle se postupovalo. Takže mě to nepřišlo, že by se to nedalo zvládnout, nicméně bez práce nejsou koláče a to platí všude. Vy jste říkal, že jsou to odlišné filozofie. Můžete trošku přiblížit? Můžete přiblížit vlastně ten rozdíl přístupu Airbusu a Boeingu k tomu? Tady asi potřeba se podívat trochu do historie. A možná ta historie, že ten Boeing už je takhle dlouho na tom nebe hraje proti němu a možná to, že Airbus to tak dlouho není, když už je to taky pěkná řádka let, se něco naučil z toho, co Boeing třeba nezvlád a začal to dělat jinak. Ten Boeing začal stavět jednoduchý letadla, staví dneška jednoduchý letadla a takhle to předá do rukou toho pilota a pilot letí a řídí to letadlo. Ten Airbus, když se podíval, v té době byl dva velký, když nebudeme počítat sovětský výrobce, že Boeing, McDonnell, který jsou dneska jeden, a viděl ty statistiky a přišel na to, že 70% těch problémů za to můžou ty lidi v tom kokpitu, že jo. Tak to vymysleli, no, jak bychom to udělali, aby jsme tady tenhle největší prvek těch leteckých neštěstí eliminovali, nebo aspoň mu pomohli, aby to neleželo tolik na něm a vymyslel Airbus, takže Airbus na rozdíl od Boeingu hodně spolíhá na moderní technologie, jako jsou počítače, jako jsou různé flight controls, které vytváří jakýsi protection na tom letadle a vlastně berou část té tíhy toho pilota sami na sebe a vytváří pro toho pilota potom jakýsi větší komfort a větší prostor na ty ostatní činnosti v tom kokpitu.
Někdo má dojem, že vlastně ten Airbus ty piloti neřídějí, že tam jenom sedějí a dívají se. A někdo dokonce říká smačkni take off, enter a ono už to poletí, že jo. Ano, jsou to vtipné příhody, já se tomu směju, ať jsem lítal v obojí, já vím, že to tak není. Oni to většinou říkají Boeingáři o Airbusech. Nicméně je to možná do tohohle směru postavený letadlo, který má teda hodně v sobě prvky, ty automatizace a kompjutry, který nahrazují velkou část ty ruční práce Boeingářů. Když se podíváme teďko na nejnovější modely, nejnovější řadu letadel, ať už od Boeingu nebo od Airbusu, nepřibližují se jako v tomhle tom, když to řeknu, protože řekněme si upřímně, autopilot letí rovně líp hospodárnic, ekonomičtic, než prostě pilot, když ho řídí. A ty nový letadla prostě tou technologií a tou technikou jsou prošpikovaný. Tak jestli se to nezbližuje čím dál tím víc? Asi určitě se to zbližuje, protože co si budem povídat, tady jde v první řadě o bezpečí toho letu, o pohodlí těch cestujících, jde taky o nějakou efektivitu toho provozu. Stojí to velký peníze, 10 miliard korun, že jo? Kdo by to kupoval? To škrábnout nechcete. Za svý, že jo. Takže samozřejmě tyhle technologie, které jsou dneska k dispozici, které třeba když se vyrábělo, že jo, první Jumbo nebylo, že jo. Dneska ty technologie jsou, takže ten Dreamliner už taky má tyhle ty technologie jiný, než mělo Jumbo, než má 777. A jde to tady touhle cestou, aby ten let byl, jak jsem říkal, co nejvíc bezpečný, efektivní, pohodlný pro ty cestující. S tím souvisí třeba ta 380, která má společný s Dreamlinerem. Předpokládám, že to vyrobili i na tom 777X. Zatím je to X. X, jo. A já si myslím, že to je správný směr, protože skalní letci, no ale já už si s tím nezalítám. Dobře, mám si 142, běž si do aeroklubu zalítat klidně hlavou dolů. Tady jsou cestující, kteří si za to zaplatili a ta společnost ráda ty peníze dostane a chce ty cestující bezpečně a pohodlně přepravit z bodu A a do bodu B. Přesně tak, já znám některé akrobaty, kteří se vlastně živí jako dopravní piloti a oni přesně vidí, že když si chtějí zalítat, tak jdou do aeroklubu, vezmou si nějaký akrobatický speciál, létají hlavou dolů, ale pak přijdu na to letiště a řekne tady, mým úkolem je nerozlít kafe nikomu. Jo. Vrátíme se do Dubaje. Vy jste začal na 330, kdy jste potom přešel na 340? To bylo hrozně rychlý, to bylo skvělý, to bylo přesně rok. Já jsem nastoupil v září a září byl můj výcvikový měsíc u Emirates. Jsem v září nastoupil 2009 a v září 2010 jsem dělal CCQ, přeškolení na 340. To bylo taky jenom na jeden rok, to už dokonce po půl roce mě volali na 380. Ale já jsem zrovna měl naplánovanou nějakou dovolenou, tak řekli dobře, tak to bylo hned zase v září. Takže já jsem vlastně první dva roky strávil lítat, no první rok jenom 330, druhý rok 330, 340, to jsme lítali jako multi-fleet flying dohromady, což byl jeden z takových, bych řekl, nejzajímavějších roků v mý letecký kariéře, protože díky ty 340 jsem se považoval v té době za afrického specialistu, protože to letadlo lítalo v té době převážně africké destinace. A to byla teda skvělá zkušenost. No teď mi to zní, já tady vidím 1400 u ČSA, tam to trvalo 2 nebo 3 roky z té ATR-ky na 737. Tady to teda musel být velký sešup. Když to řeknu, ale nahoru, myslím tím sešup. No, to je ten sešup, on vlastně trval celou dobu u Emirates. A když to takhle, kdybychom se tady, jako, když to budeme pokračovat v tom, no. Tak ono vlastně se to školení tam v podstatě nezastavilo. A to bylo to, co já jsem na tom miloval. Jo? Že to, co už jsme se o tom bavili dřív, že pokud ten, aspoň pokud já jsem před sebou viděl jako možnost toho kariérního růstu, tak mi to bavilo. A drželo mě to v tom být neustále ve střehu, dejme tomu, a učit se a připravovat se. Takže to bylo vlastně jeden rok, já jsem skončil výcvik na tu 330 30. prosince 2009 a už v září jsem nastupoval na 340.
To taky možná trvalo 2 měsíce, včetně line tréninku a line checku, a už za dalších, já nevím, 10 měsíců jsem nastupoval na tu 380. Takže to bylo během prvních 2 let, já jsem měl 3 typovky u Emirates, což bylo skvělý, teda. Takže z toho původního zklamání, že tam vlastně jdete jenom na 330, to nabralo prostě obrátky a celý se to otočilo. To se najednou rozjelo se to tím správným směrem nahoru a byl jsem za to hrozně rád, protože to byla fakt výzva, bylo to skvělý. A tam došlo ještě k jedné věci, kterou jsem už možná trošku naťuknul a teďka bych je teda jako rozvinul úplně. My když jsme nastupovali, tak tam byl postup kapitán nebo first officer 330, 340, first officer 380 a potom kapitán 330, 340. A když jsem přišel na tu 380 jako first officer, tak společnost rozhodla, což už dneska všichni víme, že ty 330 a 340 už dožily a že už se s nima do budoucna nepočítá a ty, co jsou přeškoleny na 380, už zůstanou na 380. Tak předpokládám, že to byla dobrá zpráva pro vás. To byla vás. Skvělá zpráva. Oni byli dvě, nebo to byla jedna dobrá, jedna špatná. Ale nakonec pro mě byly obě dvě dobrý, protože já jsem nikam nespěchal, protože jsem před sebou pořád ještě, nebo měl jsem ten respekt vůči velikosti té společnosti a vůči tomu provozu, který ta společnost samozřejmě funguje celosvětově. Takže jsem si říkal, čím víc času strávím vpravo jako first officer, tím víc se toho naučím a tím jednodušší bude potom ten návrat na tu kapitánskou židli, což se i tak stalo, protože jsem jako first officer na ty 380 lítal další tři roky jako first officer, a kdybych nelítal na té 380, nebo kdyby nedošlo k této změně, tak bych se třeba už za rok zase vracel na tu 330 jako kapitán. K čemu už nedošlo, takže jsem si to protáhnul, nechci říct ten bezstarostný život, ale přece jenom first officer nemá takovou tu váhu na těch ramenou jako ten kapitán, takže jsem si těch prvních 5 let u Emirates náramně užil, poznal jsem lítání s Airbusem, což bylo pro mě něco novýho, a proto se mi i nakonec dnešního pohledu ten rok strávený jenom na ty 330 náramně líbil a hlavně hodil. Protože to byla spousta vzletů a přistání, který už potom na ty 340 a už vůbec ne na ty 380, která lítala opravdu ty dlouhé tratě, tak to neuděláte, to množství těch odletů, přiblížení a přistání. Takže já jsem se za ten první rok na ty 330 hezky toho Airbuse naučil, doufám, že to takhle můžu říct. A pak už jsem si užíval tu 340 další rok a tu 380 následujících 7 let, co jsem byl u Emirates. No ale tím to neskončilo, ten výcvik, že jo? Takže to byla typovka 330, typovka nebo ta zkrácená, to CCQ na 340, ono to nakonec bylo i CCQ na 380. A to znamená, že není to jako plná typovka? To není, znamená, to plná typovka. Že něco jako spadá, že něco je stejný. Tak. U ty 330, 340 tam byl malý rozdíl v tom ground trainingu, tam byly jenom differences, některý systémy, malinko samozřejmě 4 motory, že jo, malinko podvozek jinak, simulátoru tam nebylo moc. Ta 380, to je ten ground training celé, protože to je úplně jiný letadlo. Tam jsou sice jakoby, to bylo na bázi differences, ale bylo tak dlouhý, že to vypadalo jako celá typovka, což i tak ve skutečnosti je. To letadlo je jiný. Já s oblibou říkám, že ta 380 s 340, což se považuje jako za CCQ, má společný jenom ten název, ten Airbus, jo, a ten zbytek je jiný. No a následovalo tři roky po tom výcviku na 380 jako FO, dejme tomu v uvozovkách klidné období, ale upgrade u Emirates je jakoby další výběrové řízení a super náročný na přípravu. Takže to mi trvalo, dejme tomu, rok předtím, aby člověk se na to zodpovědně mohl připravit a mohl tím zodpovědně projít, aby se tam netrápil, protože to nechce. Pak jsem měl to štěstí, že když jsem udělal kapitánský výcvik, tak po roce jsem dostal šanci jít na instruktora, na line training captain, instruktor v letadle pouze za letu, a po dalším půl roce to byl výcvik už na TRI, na plného instruktora na 380. A každý tady tenhle ten výcvik trval třeba 2 měsíce. Jo. Že já jsem vlastně u Emirates za těch 9 let udělal
dělal 5 výcviků. No zrovna se chci zeptat, kdy jste se zastavil normálně. Nezastavil, a to bylo skvělý, to je to, co mě na tom hrozně bavilo, jak jsem říkal, že jsem na tom, že jsem to přímo i miloval, že to byl neustálý drive se posouvat a zdokonalovat a dostat se zase o kus dál něčím. A jsem toto hrozně rád a myslím si, že mi to strašně moc dalo, jo? Že jsem neustrnul ani na chvíli, že jsem pořád se měl na co připravovat a pořád jsem se mohl, nebo měl tu možnost a i nutnost a příležitost se učit a za tak dlouhou dobu se člověk už opravdu něco naučí. Já tady prozradím, že vy jste do Prahy v roce 2016 přivezl první Airbus A380 na pravidelné lince, protože úplně poprvé na lince tady bylo o rok dřív, plus minus. A ještě předtím tady byl jeden divert, to se nepočítá. Jeden medical divert, bohužel. Ale co se týče té Prahy, tak vy jste sem přiletěl už jako kapitán. A ten přílet byl 1. května do roku 2016. A to říkám schválně, protože to bylo přesně 20 let poté, co jsem nastoupil k ČSA. Takže to bylo vlastně 20. výročí mého nástupu, dejme tomu, Karolinkám a na pražské letiště. Jo? Tak to hezčí výročí tady jako jen tak někdo nemá. No ale já se zeptám ještě trochu jinak. Vy, když jste se rozhodl, že vlastně budete od ČSA odcházet, nevěděl jste kam, do Prahy Emirates nelétalo, to začalo létat až někdy v roce 2010 právě. A o 6 let později jsem začal létat 380. Jak velká utopie by tohle byla, kdybych vám to prostě řekl v roce 2009, že přivezete Airbus 380 na kapitánský židli v roce 2016 do Prahy? Já myslím, že to by bylo absolutně nesmysl. Když člověk sledoval, jak se ta firma rozvíjí, jak ty letadla přibývají, jak ti cestující hlavně přibývají, a tam byl zlomový okamžik, to bylo zrušení víz mezi Českou republikou a Spojenýma arabskýma emirátama, kde to byl vlastně velký problém pro naše cestující se do Dubaje dostat díky těm vízům, jednak ty administrativě, jednak ty ceně, to nebyly v té době úplně nejlevnější víza. Takže to spoustu lidí odradilo, ale díky diplomaci mezi oběma státama ta překážka naštěstí padla a to bylo vidět, já myslím, že lidi, kteří pracovali v té době třeba v Praze na prodeji, to museli sledovat ten nárůst a my jsme to viděli i v tom letadle najednou pro nás, co jsme lítali na ty zaměstnanecké letenky, to začalo být jako nepříjemný, protože najednou těch míst tam letadle bylo strašně málo, jsme se nemohli dostat domů. A vlastně tomu se směřovalo, ale já si myslím, že tak jako se to stalo, protože se to mělo stát a když tady máme vedle sebe ty dvě letadla, tak já myslím, že to modrý pomohlo tomu bílýmu, jo? Že vlastně Korean Air jsem taky to letadlo poslal. Je to tak, to bylo ještě rok před Emirates. Tady... A můj hrozně sympatický pán, můj chief pilot z Koreanu, velice sympatický gentleman, který už odešel do důchodu, mi ukazoval fotky z toho prvního letu, protože on to letadlo sem přivez a já jsem mu ukazoval ty fotky, které já jsem měl zase z telefonu od jiných, který mě to poslali, když jsem nastoupil ke Koreanu, tak ten měl taky radost, že mám teda fotku jeho jinou zase zvenku. A vlastně Korean se pak rozhodl, že to letadlo sem nepošle, ale letiště na to postavilo gate a to byly velké investice. Je to tak, no. Tady se vlastně postavil gate a to spočívalo v tom, že se ne úplně rozšířil nějak extra zevnitř, ale že se přistavil jeden nástupní most. Tam se musel dělat ten upper deck, že jo? Přesně, no. A to nebylo, a až si tady budete mít pana ředitele letiště, tak ten vám určitě poví ze zákulisí mnohem víc tohle. Já povídám to, co já jsem slyšel. Co jedna bába povídala. Slyšel jste dobře. Je to tak. No a probíhali tam pravděpodobně asi nějaké jednání, jsem toho provozovatele dostala, samozřejmě Emirates nabízelo, že jo? A když se podíváte, co to potvrdilo úspěch ty linky i nasazením toho druhého letadla přednedávném, samozřejmě koronavirus nám teďka všecko vyresetoval, že jo, začínáme od nuly. Ale já si pamatuju, do Prahy jsem s tím lítal, když jsme měli některé letadla v té konfiguraci jenom business a economy, což mělo 615 sedaček na palubě, plus posádka, plus infanti,
Můj rekord je 655 lidí, včetně mě, na palubě toho A380. To už jako když vezete hezkou takovou českou vesnici na dovolenou. Že? No to je hodně hezká vesnice. Takže v roce 2009 asi, kdybyste mi to řekl, tak bych jako řekl, no dobrý nápad. Dobrý žert. Dobrý žertík. Ale jak ten čas běžel, tak naopak se stupňovala ta, jako to vzrušení z toho, že se to může stát a ono se to stalo. Tak jako já si pamatuju, a to se nebavím teďka o 380, to se bavím to, co že můj dobrý kamarád Ivan Bednařík se účastnil toho, to byla první 330, kde já jsem už byl v Emirates ty době, byl jsem v Benátkách, měl jsem svůj přeskoušení před přeskoušením, před final line checkem. A ráno jsem si tam šel na internet, ty doby ještě jsme neměli ty mobily a to Wi-Fi všude, tak jsem muselo do lounge na počítač, tak jsem to tam otevřel stránky Emirates a takhle to tam na mě vypadlo, ta Praha. To poslední týden někdy v prosinci roku 2009, jo. Tak to bylo najednou něco velkého, že jo, to super, Praha byla přímý spojení z Dubaji, tenkrát jsem taky intervenoval, abych na tom letu mohl být, ale to už tam byli, tam byl Ivan, že jo, tam byl Jerry Milek, Martin Šmídek, oni jsou to kluci, kteří mají kanadský, švýcarský pas respektive, ale jsou v Čechách narození, takže ti tady k tomu letu se dostali, na mě potom teda zbyla ta 380. A na té 330 podíval jste se někdy do Prahy? Jo, byl jsem tady v Praze, myslím třikrát s ní. No a už hned v září, to začalo 1. července, že jo, tak já v září jsem ji dostal a ku podivu potom v zimě, když byl sníh, mraz a náladí, tak to jsem tady byl dvakrát, třikrát, ještě s ní byl. No. Protože vy jste pak přesedl na tu 340 a ta do Prahy nikdy nelítala, pak do Prahy jsem vlastně lítala i 777, takže tam ta možnost nebyla. Tak potom až na 380. Takže tam bylo, ano, tam bylo na začátku možná takový trošku roztrapčení, no. Že zase mi ta Praha zase jako, 330. Zase ta Praha tam není, ale ona se potom vrátila. Vrátila se to, skvěle. Je to jednou nahoře, jednou dole. Jo, to je o tom kole. No. Přesně tak. Vy jste vlastně první kapitán vůbec Airbusu A380. Je teď ještě nějaký kapitán český na 380? Já to teď už tak nějak nemám možnost sledovat, ale co jsem viděl poslední nějaký seznam. Případně tak, byl? Nebyl. Český ne. Protože taková postava, když přiletí do České republiky, tak za letadlo tady nikdo prostě nezná. Přesně proto ty lidi jdou k tomu plotu, protože to tady nikdy nikdo neviděl. Ještě když to přiveze Čech, tak tady byl o vás velký zájem i v médiích. A já vím, že se mělo konat nějaký interview dokonce na ČT24, ale že to nějak nedopadlo. Můžete říct jako z jakého důvodu? Aby jsme byli politicky korektní. My budeme politicky vždycky korektní. A prostě se to nepovedlo společným úsilím všech zainteresovaných stran. Byla tam určitě dobrá vůle to uskutečnit, protože se to nabízelo jako skvělý PR, ale asi to, nebo asi zcela určitě to nezapadlo do těch představ těch, co o tom rozhodovali o uskutečnění takovýhle akce, takže se to bohužel si myslím pro celou akci, protože český národ, sami jsme letci, příznivci letectví, že jo, jak jsem mohl pozorovat při lítání po světě, tak to letectví prostě milujeme a váš pořad je toho skvělým příkladem. Děkujeme. My rádi slyšíme pochvalu. Ne, je to pravda, že tady, a to byl i ten počet těch lidí na tom letišti, když ten den to počasí úplně nepřálo, ale byly tam tisíce lidí na letišti nalepený na plotu, aby tam kvůli pár vteřinám. Aby tam, kousek letadla viděli. Aby tam viděli kousek letadla, který ještě ani nevěděli, na kterou dráhu přistane, a pak to tam prosvištělo a šli zase domů, že jo? Takže to bylo skvělý, to je potřeba s odstupem času bych rád všem, co se zúčastnili, poděkoval a když jsem je viděl, tak teda upřímně řečeno jsem mi taky trošku znervózněl, protože jsem viděl tu zodpovědnost. Takže to se nepovedlo, bohužel, mě to tenkrát mrzelo. A ještě to trošku posunu. Co vlastně můžete a nemůžete v rámci, dejme tomu, nějakého mediálního vystupování, když vlastně jste byl zaměstnaný u Aerolinky?
Jsou tam nějaké restrikce? Já jsem ty restrikce znal, já jsem si je nastudoval a ty restrikce byly jasně daný. Samozřejmě žádná taková společnost, možná i menší společnosti to takhle mají nastavený a z jiných oborů. Takže ta restrikce byla to, že jsem nebyl oprávněn se vyjadřovat k postupům společnosti a to jsem plně respektoval. Jsem nikdy neměl v úmyslu se vyjadřovat k něčemu, k čemu jsem nebyl oprávněný se vyjadřovat a věděl bych, že v okamžiku, že se mě někdo na to zeptá, tak bych ho odkázal na příslušnou agenturu tady v České republice, která by to třeba, nebo třeba taky ne, byla schopná odpovědět ty otázky. Nicméně si myslím, že ty zodpovědní v Dubaji by na ně určitě odpověděli, pokud by se k ním takovýhle dotaz dostal. Že jo? Dneska žijeme ve světě sociálních sítí, kde každý druhý má Instagram. Tím bych chtěl i pozvat diváky, protože kapitán David Hetzel má i Instagram a já ho dám do popisku, tak určitě navštivte a sledujte. Ale jaký jsou, když to řeknu všeobecně, takové jako policy u těch jako společností třeba, jestli můžete si třeba vyfotit fotku v kokpitu nebo v uniformě, jestli takovýhle jako restrikce tam jsou? Já když jsem nastoupil Gemerates, tak ta restrikce tam taková v podstatě nebyla. Bylo to volné, nikdo toho nezneužíval, nikdo neohrožoval bezpečnost toho letu. Jestli někdo si ten foťák vytáhnul, tak to bylo ve fázi letu, kdy bylo dobrý počasí, letadlo spolehlivě letělo, bylo všechno pod kontrolou, řekněme. Nicméně, bohužel v každém kolektivu jsou lidi, kteří ty dobrý vůle ty společnosti zneužijí a to se bohužel stalo. Bylo to díky tomu, že na ty 380 se Emirates vlastně kabinovej nebo je kamerový systém, který je tam, už si nespomenu ten počet těch kamer, je to někde mezi 10-20, jsou rozesety po kabině a vlastně dávají možnost pilotům sledovat to dění v té kabině. To letadlo je opravdu velký, je tam, jak jsem říkal, může tam být až přes 600 cestujících, máte tam jenom v vozovkách 24 stevardek, je to velký množství lidí a ten kapitán, ta posádka je zodpovědná za bezpečnost, takže je dobrý mít přehled a v takovémhle množství lidí už třeba je zase velká pravděpodobnost nebo větší pravděpodobnost než v nějaký ATRC, že se tam nějaký troublemaker najde. No a někteří naši kolegové, bývalí kolegové, toho zneužili, využili, zneužili, těžko říct, jak to popsat. Prostě natočili to dění v té kabině na telefon a pak to postovali nebo uveřejnili na těch sociálních sítích, což je na to nepotřebujete mít ani žádný nařízení společnosti, aby to někdo nedělal. Na to stačí kousku zdravýho rozumu, že to, ten nástroj v tom letadle není proto, aby si někdo tím zvyšoval počet lajků na Instagramu nebo na Facebooku. To je tam prostě pro tu bezpečnost toho letu a cestujících. Takže potom společnost řekla, to se nám nelíbí, to každý pochopil a prostě dostali jsme, nebo vydala nařízení, že z kokpitu nebo v kokpitu za letu v žádným případě, protože nemůžete napsat, nepoustujte, když už to někdo udělal, že jo. No, tak se to prostě dostalo do té fáze, že pak v těch následujících letech, a už si to úplně přesně nepamatuju, kdy ta změna nastala, tak to focení v kokpitu bylo zakázané. Tak naučit se malovat a vzít si sebou blok a malovat si to možná. No dobře, ale jedna fotka zabere vteřinu, když ten obrázek ne, třeba hodinu, že? Ale to malování zakázané není. To je pravda. Chytrá horákyně. Asi začnu prodávat tyhle rady pilotům. Možná si otevřu nějaký papírnictví a budu prodávat pastelky. A možná ještě k tomu nějaký kurzy malování, na tom se asi vydělá nejvíc. Kdyby vy jste teď byl zaměstnaný u Korean Air, mohli bychom tady spolu takhle sedět a takhle hovořit? To je taky dobrá otázka. Já jsem už v době kontraktu u Koreanu jeden rozhovor podniknul na XTV. Myslím, že Korean k tomu byl víc otevřený, tady k tomu PR naopak to vítal, protože ta Česká republika je přece jenom daleko od Koreje. A navíc
Korejci milujou Českou republiku, máme tu výhodu, že v České republice se natáčela spoustu seriálů pro mladou generaci, která se v Koreji měla velký úspěch, takže oni se všichni chtěli podívat, kde se to natáčelo, tudíž tady je ten velký zájem, ale nicméně je to přece jenom daleko třeba pro české cestující, takže to PR tady na tom našem trhu, tomu byli trošku víc otevřený a já si myslím, že by se nám to podařilo asi s větší pravděpodobností než u Emirates, který tu politiku toho PR měli postavenou jinak, možná na větší akce. Tady tohle to ve srovnání s nějakým sponzorováním golfového turnaje nebo nějakých takových dalších akcí, asi je možná něco jiného, ale já si myslím, že naopak tady tohle, jak jsem říkal, byla velká škoda, že se nepodařilo v té době udělat ten Hyde Park civilizace, že by to pro tu českou leteckou veřejnost doneslo velké povědomí o tom, co se vlastně zítra má stát. Jasně, ale pro představu asi by to nebylo o tom, že bychom si zavolali a za týden bychom se tady potkali, že by to prostě muselo podléhat asi nějakým papírováním, možná nějakým razítku. Jsou to korporátní záležitosti těchto velkých společností, kde to probíhá jakýmsi schvalovacím procesem. Takže já bych na tenhle krásně dlouhý seznam asi musel vypracovat ještě další seznam odpovědí. A ještě v angličtině. Do korejštiny možná, abych si šplhnul. A to bychom museli nechat samozřejmě schválit, ale věřím tomu, že u těchto modrých by to prošlo. By to prošlo. Tak já se vrátím ještě k těm bílým, nebo možná bych měl říkat k těm zlatým, protože oni mají rádi to, co je zlatý, to, co se třpití, tak to je pro ně hezčí. Vy, když jste šel na to instruktora, to už je, když řeknu, nějaký strop pro toho pilota v té kariéře? Určitě je, to bez debaty, protože už jenom z těch počtů těch instruktorů, kapitánů, first officerů, už to dělá hrstka lidí. A já jsem to i tak považoval, byl jsem drzej na to, že jsem se přihlásil, ale měl jsem jakousi sebe důvěru v to, že to dělat můžu, že ty požadavky aspoň pro to přihlášení splňuju a že můžu v tom úspěšně pokračovat. Není to tak, že se člověk ráno probudí a řekne si dobře, tak já budu instruktorem a pošle si nějakou žádost o zařazení do výcviku. Jak jsem říkal, všechno probíhá na základě vyhlášeného výběrového řízení vnitřního v tomhle okamžiku samozřejmě. A člověk musí splňovat nějaké vstupní požadavky do toho. Není to tak, že by zařadili každého, kdo se přihlásí. To mi dávalo tu sebe důvěru, že když ty vstupní požadavky splňuju, že bych na to mohl mít a jsem hrozně rád, že tomu už jsem do toho šel sám bez chryse, že moje vlastní úsilí a už nabitá zkušenost lítání na Airbusu mi to dovolila tím úspěšně projít a byla to další skvělá zkušenost letectví. Přál bych to každému, aby si něčím takovýmhle mohl projít. Jestli mi přišlo náročný projít výběrovým řízením Emirates, tak potom jsem si vzpomněl, že to bylo absolutně nic proti tomu, jak projít třeba tím výcvikem na to TRI, který trval opravdu 2 měsíce a bylo to takový jako hezký grilování. A když člověk jde vlastně takhle na to instruktora, to je potom už o tom, že už řeknu, musí umět příručku naspamět nebo něco podobného? Tak očekává se znalost nejenom ty příručky, ale ono je 9 kompetencí, které se u pilotů hodnotí a může to být spolupráce, schopnost vést, schopnost někoho následovat, být týmovým hráčem, dělat rozhodnutí, organizovat si práci, ano, mít znalosti, umět lítat s tím letadlem jak ručně, tak pomocí autopilota a mít ty znalosti. A je to jakási pyramida, kde ty znalosti jsou tím základem, jinak se vám všechno ostatní sype. Když nebudete mít znalosti, tak můžete být super borec, který umí dělat rozhodnutí, ale když nemá znalosti, tak ty rozhodnutí nakonec stejně neudělá. Že? A komunikace a tohle všechno se takhle jako dá dohromady a očekává se, že ve všech těch jaksi disciplínách jste o kousek výš než průměrný pilot té společnosti.
No a dá se nějak jako říct, jaký procento těch pilotů, co tam jsou, tak kolik z nich třeba jsou ty instruktoři? 10% z toho počtu těch pilotů na té letce se dostanou, nebo je potřeba mít 10% z toho počtu těch lidí na letce v tom instruktorském examinátorském týmu. 9 let u Emirates. Kdy přišel ten zlom? Kdy už to nešlo dál? Ono se to vyvíjelo a možná hned od prvního dne, co se tam nastoupil, to dneska už těžko vystupuji úplně přesně, kdy nějaký zlom nastal, ale tím, že tam člověk jednak pracuje a jednak žije a žije v zemi, která nám není doma, že jo, jsme tam cizinci, i když rezidenti, tak přesto pořád cizinci a on takový kontrakt práce a života v zahraničí, já myslím, že každý, kdo takhle vycestoval, někam to poznal a někdo v tom měl třeba větší štěstí, někdo menší a závisí na každý potřebě z nás. Je to jakýsi balíček všeho dohromady. Ono se nedá říct, že jsem odešel kvůli lítání, že jsem odešel kvůli životnímu stylu nebo množství aut a zácpy dopravní na silnicích a dálnicích. Mně začal chybět možnost být doma víc, protože lítání přibývalo a možností dostat se na delší dobu do České republiky ubývalo. Ve srovnání s tím, dejme tomu první polovinou ty doby, kdy jsem tam byl, kdy pro mě bylo velice pohodlný se sem dostat každý měsíc třeba na 5-6 dní a bral jsem to takovou jako skvělou krátkou dovolenou vzhledem k tomu, že pak vlastně můj osobní život, nechci to svádět na můj osobní život, ale osobní život zařídil, že vlastně moje dcera s mojí bývalou manželkou zůstaly tady v Čechách a já jsem byl v Dubaji, takže ta možnost vidět tu moji dceru byla limitovaná a byla čím dál tím víc limitovaná. To byl jeden z mnoha důvodů, který se potom začaly míchat jako ten guláš, jak jsme se už o tom bavili. A pak z toho vzešlo něco, co mi řeklo, hele, tak je ještě něco jiného, co bych mohl ve své kariéře, nebo kam bych se ve své kariéře mohl posunout. A v té době vlastně se nabízel Korejen a tak nějak vlastně to přišlo ve stejnou dobu. A já jsem navíc ještě v té době, kdy jsem se vlastně rozhodoval nebo rozhodnul, tak jsem prodělal jednoduchou, no pro mě to jednoduchý nebylo, ale z toho pohledu, že jsem v nemocnici strávil 22 hodin, tak si myslím, že to byla jednoduchá chirurgická operace, když to byla náhrada plotinky krční páteře, což klobouk dolů před... Za 22 hodin to jde. Před tou medicínou, to jsem si říkal, to budu 14 dní, oni mi za 22 hodin poslali domů, že všechno je v pořádku. Tak potom z těchto důvodů jsem 3 měsíce nemohl lítat, protože to je podle leteckého zdravotnického předpisu, kostičky srůstaly, takže já jsem si užíval léto a podzim v Dubaji. To bylo skvělé, ale měl jsem spoustu času přemýšlet. A měl jsem přemýšlet o své budoucnosti, jestli ještě zůstanu pár let v Dubaji a pak se vrátím k tomu ČSA, který bohužel dneska téměř neexistuje. A nebo půjdu někam dál, kde můžu třeba dalších 10 let ještě vydržet. Nikdo v té době netušil, že nastane koronavirus, že jo? Takže jako se to tak nějak jako změnilo, ale to rozhodnutí úplně bych dneska asi nevystupoval, kdy to nastalo a asi těžko bych jmenoval jeden důvod, proč jsem s tama odešel. Je to prostě... Prostě se to hromadilo. Se to hromadilo, jako ta sněhová koule až pak prostě se rozpadla, protože už byla tak těžká sama od sebe. Není to proto, že by se mi nelíbilo lítat 380, není to proto, že by se mi nelíbilo lítat do Emirates, není to proto, že by se mi nelíbilo žít v Dubaji, ale prostě z každého tam byl, dejme tomu, nějaký kousek, který už mě třeba po těch 9 letech nenaplňoval tak jako na tom začátku, kdy jak ta země, tak ta společnost byly jiný. Ten progres za těch 9 let byl v obou velký a prostě nastal ten čas se rozhodnout a udělat krok dál. A v té době jsem si cítil na to, že ještě je ten správný čas, nebo je ten čas dobrý k tomu vzhledem k mému věku a k těm možnostem, které jsou na trhu, protože se otevřela ta možnost přejít ke Koreanu, která předtím nebyla a už taky nikdy nebude. A byla to jediná možnost? Přemýšlel jste třeba, jako, že byste šel třeba zpátky na nějaký jiný typ? Ne, to byla jediná možnost. To bylo vlastně tím,
Teď jste mi možná napověděl moji odpověď, že vlastně tohle mě dalo tu možnost o tom odchodu vůbec přemýšlet, jo? Že se otevřela ta možnost přejít k tomu Corenu na 380 a ono to taky nějakou dobu trvalo, ono to taky nebylo ze dne na den, protože to došlo, ta nabídka zhruba 2 roky předtím, než jsem ji uskutečnil a já jsem vlastně v té době si dělal ten line training cap, to TR na ty 380 a od toho jsem mi nechtěl utíkat. Takže já jsem to vlastně jakoby před sebou i oddaloval, to rozhodnutí. A je tam v Ukrajinu je česká komunita 12, dneska beze mě asi 11 pilotů tím pádem a tím nějakým způsobem jakoby k tomu přivedli. Protože my jsme lítali s Emirates z Dubaje do Soulu a já jsem tam s nima zůstával na hotelu a viděl jsem, jak tam žijou ti piloti toho Koreanu, o čem oni se tam baví a jak se baví a jak lítají. A měl jsem tu možnost toho srovnání, takže to nebylo tak, že bych se rozhodl dobře, tak to bude Korean, ale viděl jsem, že ten Korean prostě tohle to těm svým lidem dává, takhle oni tam můžou žít a pracovat a lítat a nakonec se dostanou domů víc než já z ty Dubaje, jo, tak mě to začalo čím dál tím víc oslovovat a pak navíc ještě k tomu oni mě tak nějak jako, no a kdy přijdeš a kdy přijdeš a kdy přijdeš a já říkám, no já bych přišel, ale a oddaloval jsem to, no a pak jsem měl ty 3 měsíce na zemi tu možnost o tom přemýšlet, tak vlastně jsem tam to application poslal, dostavil jsem se na výběrové řízení, úspěšně jsem ho zvládnul a dostal jsem tu nabídku přestoupit a rád jsem mi tenkrát využil. No. Když vy jste už byl vlastně instruktor, kapitán, přináší se to i potom na tu další společnost? Nebo je to podle toho, co vlastně ta společnost chce? Kdyby třeba dělali výběrový řízení na FO, tak prostě byste se přihlásil na FO a byl tam FO? Ten model Koreanu funguje jinak než model Emirates, tady s nabíráním pilotů. Korean bere pouze type rated, nebo piloty s typovou kvalifikací na ten daný typ letadla a s nějakým minimálním počtem hodin v té funkci. Takže na 380 byl požadavek mít tu typovku a minimálně 1500 kapitánských hodin, což já jsem v té době měl, takže jsem vlastně přecházel, opravdu jenom jsem měnil dres, ale šel jsem z té levý zálohy na levou zálohu. Zase, jo. Takže to je nejpříjemnější. A existují jako varianty, že se takhle přechází do Arlinky, protože ze 737 byste vlastně šel na Airbus na pravou židli. Existuje vlastně jako varianta, že člověk by šel z 380, teď řeknu na dejme tomu 350 a sednul si doprava? Ale já bych si sednul kamkoliv dneska, já bych si opravdu sednul na 350 hned a kdyby to byl Gulfstream, Challenger, Falcon, Cirrus, děkuju Cirrusovi, že můžu v něm sedět, jo, tak určitě bych si sednul kamkoliv a ta otázka, jestli bych si sednul doprava, udělal jsem to už jednou v životě, ano, jsem o 11 let dál, možná bych o tom přemýšlel, ale ono by to záviselo na té nabídce a neříkám, že bych to neudělal. V tom letectví, kromě toho, že člověk musí něco umět, za mě tam patří taky velký kus pokory a tady tato jako pokora jít z té kapitánské židle, z té 380, třeba doprava na tu 350 nebo Gulfstreama nebo cokoliv jiného, ano, udělal bych to. To je hezký. Takže pokud nás poslouchají nějaký operátoři třeba Gulfstreamu, tak teď víte, kde jsou volní piloti. Klidně napište do komentářů. Hlási. Máme tady volné piloty. Vy jste říkal, že příchod do Dubaje bylo něco jako naučit se, už to řeknu, znova chodit. Co potom znamenal příchod do Koreje? To bylo úplně něco jiného. Já tím, jak jsem tam lítal a zůstával jsem tam na tom hotelu s těma klukama, tak jsem tam všechno už znal, když jsem tam nastoupil. A ten životní prostor tam byl poměrně malý. Takže v té Dubaji tam přijdete do města, dostanete ty klíče někam odvezou a nevíte kde, půl roku, kde jste vlastně. Ale žijete normálně ve městě a právě, jak jsem říkal, že se musíte naučit i kam chodit k tomu holiči. Kdežto tady u toho Koreanu, tam vlastně ta naše báze je, nebo to místo, kde ty piloti bydlí,
To není tak, že bychom tam bydleli někde ve městě nebo v té zemi, ale jenom v hotelu. Je to hotel krásný, velký, se vším, co člověk potřebuje k tomu, aby strávil třeba 2 noci nebo 3 noci na hotelu a pak zase někam zase odletěl. Jo. Takže to je přímo na hotelu v Soulu, včetně těch vybavení toho hotelu a takový jako jedny uličky, která má ty bary a ty restaurace, které ti piloti k tomu, aby tam mohli si zajít na večeři nebo druhý den na snídaní. A jakože to piloti nedělají a třeba náhodou si koupit samozřejmě lahvinku červeného vína, tak to tam všechno je v dosahu toho hotelu. Takže to já už jsem to znal takhle jako při těch mých letech a vlastně během výcviku jsem tam strávil v taky možná 3 měsíce nebo 4 měsíce v tom Soulu. I když jsem šel z té židle nebo z té pozice kapitána 380 na kapitána 380, tak přece jenom je to nějaký ten operator conversion course a ono to nějakou dobu trvá, včetně toho line trainingu. Takže za tu dobu, co jsem tam bydlel, nepřetržitě v tom hotelu, jsem někam odletěl, tak to vlastně nebylo tak těžký poznat kam. A ten holič tam byl přímo v tom obchoďáku vedle hotelu, takový hrozně příjemný korejský pán, já mu říkal pan Tao, poněvadž nosil buřinku jako pan Tao, ten vždycky tam kouřil venku, byl k nerozeznání z dálky, na Korejce byl poměrně vysoký ještě. Takže tam to bylo poměrně, to bylo úplně něco jiného. A vybudoval jste si tam taky nějaké zázemí potom svoje? Myslíte v Dubaji? V Koreji. V Koreji. No tam zázemí v podstatě žádný v podstatě nemáme, jo, protože jsme tím obyvatelé toho hotelu, který patří mimo jiné Koreje, no je to Grand Hyatt Incheon přímo na letišti. No, myslím, že český cestující, který někdy letěli přes Seoul třeba z Austrálie, tak tam je ta kombinace, že vlastně se doletí z Austrálie jeden den večer a pak se pokračuje do Prahy druhý den dopoledne a právě zůstávají na noc v tom hotelu, protože patří společnosti, takže jim to tam dává jako komplimentary pobyty ze snídaní. Takže tam zázemí v podstatě se ani vybudovat nedá, protože tam člověk bydlí na tom hotelu, tam má i své věci odletí. V mém případě to byly 3 linky za nějakých 17, 18, 19 dní a mezi tím jsem strávil třeba 5, 6 dní maximálně v té Koreji a pak ten zbytek toho měsíce, těch 12, 13, 14 dní, jak to vychází do měsíce, tak jsem trávil tady v Čechách doma. Na rozdíl od Dubaje, kde to byla rezidence v Dubaji, kdy vlastně jsem měl doma v Dubaji, že jo, tak tady to bylo pravidelem každý měsíc, těch 12-13 dní jsem byl v Čechách doma. Kdybyste měl porovnat tu mentalitu té aerolinky, myslím tím ne jako Korejců jako společnosti, ale Koreaner a Emirates, v čem tam jsou největší rozdíly? Tam je hodně společného. Tím bych asi začal. Klidně. A od toho se možná dostaneme k těm rozdílům. To jsou obě velké společnosti, jsou to národní společnosti, když Emirates, tam máme ještě ten Etihad, že jo? Ale myslím, že ten Emirates tady tuto funkci zastává. Korean, to je bez diskuze, že jo? Vlajkový dopravce. Jsou to společnosti, které provozují tyhle letadla, lítají po celém světě, spoustu destinací po celém světě. Myslím, že asi ten nejzásadnější rozdíl je to, že ten Korean, když pomineme 400 cizinců pilotů, tak je to národní společnost, korejská národní společnost, když to Emirates, tam v kokpitu bylo 85 národností, stewardů 122 a ground staff, jestli se nepletu, 150, něco takového, takovýhle velký čísla, takže tam je to potom o komunikaci a o spolupráci ty posádce s tou posádkou a se všema ostatníma i mimo to letadlo, protože člověk se najednou setkává s lidma, který třeba do té doby ani nevěděl, že ty státy existují. Jo? A najednou s nima musí vycházet profesionálně, což byla asi taková úplně největší výzva, na to si moc dobře pamatuju, když jsem tam nastoupil do Dubaje, když jsme měli ten pozemní výcvik a to představení ty společnosti, jak velký téma tam bylo třeba vyprávění vtipů. A korejských nebo českých? No, v Dubaji to bylo jakékoliv, jo, ale samozřejmě vtip, který můžete říct Angličanovi, nemůžete říct někomu jinému, že jo, takže jako to člověk potom musel být jako opatrnej a v té Koreji s těma vtipama taky moc neuspějete teda, že právě jako říkám, no, že tam ten humor asi je trochu jiný.
to multikulty, když to řeknu takhle zkráceně, v těch aerolinkách určitě je rozdílný, protože u Emirates vlastně nenarazíte na Emiráťana, co by dělal cabin crew. Jo, na jednoho jsem narazil. Jednoho, no. Tak bylo za 9 let. To jako by nebylo. Ale byli tam, bylo jich tam možná ale, víc. Ale ku podivu tam byli i jakoby seniori, ty Persrové, který tam třeba už byl jen 20-25 let. A byl na to pyšný. A to jsem jako oceňoval, jo? Že možná takový to povědomí, že my tady máme v Evropě, že oni nepracují, tak to tam je nastavený, je to tam prostě nastavený jinak, ale potom víc člověk si váží takových, který, i když by třeba vlastně nemuseli, tak přece jenom tu práci tam dělají. A je to skvělý. No, ale v té Koreji to je spíš v rámci těch národností takový jako spíš komunitní, že to je menší, je to jako komornější. Tam převažují místní, že jo? Tam převažují Korejci a je tam, jak jsem říkal, maximálně dneska už je míň, díky odchodu některých cizinců pilotů, tak je tam zhruba 350 třeba dnes cizinců pilotů z nějakého počtu 2200-2100. A oni potom ale měli, nebo mají i cizinky stewardky, ale to především Japonky, Číňanky, kvůli letům do Japonska a do Číny, což je samozřejmě velký trh pro Korejen, aby tam byli speakři na tyhle destinace. Na to jsem narazil. A Tajky také, jestli se nepletu. No. Na to jsem narazil, to mě zajímá, protože já jsem nikdy neviděl stewarda u Koreaner. Existují? Jsou, je jich tam hodně. Jo, jich tam hodně? Jo. Možná tak 20% to by mohlo, tak když si tak vybavím nějakou posádku. Ještě. Já právě, že jsem viděl, že ono oficiálně Koreaner na fotky, co jako vydává, tak vidíte vždycky vlastně jenom holky. Je pravda, a tak často do Prahy to sem nelítá, ale ve většině případů právě, že jsem neviděl stewardy, tak jsem si říkal, jestli vůbec tam existují. Tam to je, ona to je tam možná podobně s tou mentalitou jako v té, jako v celé možná té východní části země koule, kdy přece jenom pro ty kluky tahle práce úplně není, protože ten kluk, aby vlastně obstál v té společnosti, tak on musí mít dobrou práci, nebo musí mít práci, která je dobře zaplacená, aby mohl poskytnout dům, auto a zabezpečit tu rodinu. Úplně přesně nevím, kolik takový steward těch peněz vydělá, ale právě to možná není, že pro ty kluky třeba to byli studenti, ono nikdy jsme jako úplně jako cizinci s nima nedostali do nějakého rozhovoru na to téma, proč oni to dělají, ale třeba jestli jsou to studenti a dělají to jako nějaký přivýdělek, nebo jestli to má jako hlavní pracovní činnost, to já úplně nevím. Ale je teda fakt, že ve srovnání s Emirates jich bylo podstatně méně, když u Emirates tam byla velká část stewardů byli pánové. Teď jste nahrál vy mě, říkal jste, že jste se nedostali do rozhovoru. Co vy a korejština byla potřeba se něco naučit? Takhle, možná se mi nepodařilo z arabštiny vůbec nic, protože tam nebyla potřeba, protože tam se mluví jenom anglicky, nebo je angličtina úředním jazykem i ve Spojených arabských emirátech. V té korejštině jsem se toho nenaučil o tolik víc, ale přece jenom pár slovíček jsem se naučil. Vzhledem k tomu, že jak jsem říkal, že když jsem náhodou v Emirates potkal někoho, kdo nebyl anglicky mluvící, tak to bylo vzácný, když to v té korejštině, tam přece jenom člověk byl jako cizinec a bylo to všude evidentní, že je cizinec, tak mi to přišlo jako v určitý zemi, jako pár slovíček, aspoň dobrý den a děkuji a pivo se naučit teda, no. Ale mě to se teda podařilo. Na hlubší konverzaci o životě ne, to asi ne, nebylo. Ona korejština není vůbec jednoduchý jazyk mezi náma, jo, takže možná je, aspoň tak nám to bylo prezentované, že je to vlastně jednoduchý jazyk, ale já jsem nikdy na jazyky nebyl, takže kdyby to bylo šíleně jednoduché, abych se to stejně nenaučil. Já když jsem se ptal na nějaký rozdíly Emirates a Koreaner, já když do toho teďko zapojím ještě ČSA, kdybyste mohl jako říct třeba, co v každý té aerolince bylo pro vás jako to zajímavé, nebo to dobré, jako to, co vlastně vás tam třeba jako bavilo, když vezmete tyhle tři dohromady a srovnáte to.
Tak rychle to uděláme, jo? Abych o tom moc nepřemýšlel, aby to byl jako ten snapshot. U ČSA asi to je i historickým vývojem, když se tak na to podívám. Tam mě na tom bavilo takový to, že jsme se všichni znali a že jsme byli kamarádi, že jsme třeba spolu studovali, nebo pak jsme se seznámili, chodili jsme spolu na to pivo a kohokoliv člověk potkal a dneška vlastně ty kolegové, dneska jsem mimo to pana profesora Luďka Beňa, který ho zdravím, potkal taky Láďu Valu, s kterým jsme začínali výcvik u ČSA na ATRC. A člověk v podstatě v Praze nemůže vyrazit, aby někoho nepotkal. Takže to bylo takové jako takový velký aeroklub nebo jedna velká rodina a začátek ty kariéry. Když si vezmu rychle ten Emirates, tak tam mě hrozně bavilo na tom, tím já jsem byl tak trošku známý u ČS, že jsem tak nějak jako rád lítal podle těch postupů, který někdo vymyslel, já to nebyl, a nějak jsem o tom moc nediskutoval, což dobrém můžu říct, že někteří to viděli trošku jinak a možná tím vznikl nějaký konflikt mezi náma. Nicméně tohle mě fascinovalo přímo u Emirates, i přesto, že tam bylo 85 národností v kokpitu, tak se můžeme bavit 80, dobře ne, 5 jazyků, půlka světa mluví anglicky, ale různý background ze školy, náboženství, přístupu k životu a tak dále. A všichni jsme lítali podle těch jedných SOP. A nikdo o tom nediskutoval a nikdo nevyhýbal doleva nebo doprava. Takže jsem nemusel řešit to, o čem jsme se bavili, když jsem za někým nebo přišel na nějaký let jako FO, že bych musel přemýšlet, jak s tímhle kapitánem dneska ten let provedeme. Prostě tam byl standard a to se mně strašně líbilo. A když se takhle rychle podívám na ten Korén, tak tam jsem viděl, protože ta Emirates, jak je vlastně nová moderní společnost 1985, tak kolik je, 35 let je již, jo. Když to Korén slavil 50 let, ale Korén, to předtím ještě něco bylo ČSA, už slavilo 90 let, jo. Tak tam už je vidět ta historie ty společnosti, že Korén má jakousi historii ty společnosti, že to tam má prostě už tak všechno dávno nalinkovaný. I z ty kultury neradi moc nějak něco měněj. A zase na druhou stranu to tam bylo takový docela jako zpátky k tomu ČSA. My jsme měli jenom 10 letadel u toho Korénu, takže to bylo 200 pilotů, nebylo to 2000 pilotů. Takže i za ty dva roky, co jsem tam byl, s některýma už jsem se znal. A člověk, pokud tam nastoupí k ním, jakože akceptuje tu jejich kulturu a to bylo i součást toho mýho přeškolení, jestli umím jíst s hulkama, což já měl kliku, že v Dubaji jsem chodil na suši, takže jsem to uměl, takže jsem prošel i u toho oběda. Ale to bylo roztomilý, tak vás přijmou mezi sebe a pak se cítíte, jakože, že jste vítané a bylo to příjemné. Takže to bylo zpátky do takového toho rodinného, když to nebyli ty mi kamarádi ze školy a nechodili jsme spolu na pivo, ale už jsme se poznávali a zdravili a bylo to takový, bylo to míň, řekněme, takový odtažitý od toho, že když letím s někým, když máte přes 2000 pilotů, tak s někým třeba neletíte vůbec, nebo s někým letíte jenom jednou za tu kariéru. Tady jsme v podstatě začali po té době začat lítat spolu takhle nějak pořád už dokola, tak už to bylo takový trošku jiný, takový domácí. Takový domácí. No a ještě se zeptám na Koreu. Existuje tam do dneška něco, nějaký sociální status, to, že člověk jako je pilot, protože u ČSA a tady v Čechách to bylo dřív, že když prostě lítali piloti, posádky, tak když měli nějaký bezvýznamný privilegia, postupem času to začalo relativně upadat a stalo se z toho normální povolání, když to řeknu. Existuje v Koreji ještě nějaký takový jako status, že lidi poznávají, že je tohleto pilot a má to tam nějakou větší hodnotu? Má. Tam ten kredit toho povolání se ještě nestačil vytratit. Ale to platilo i o Dubaji. Jo. Tady bohužel díky ne českému, ale celoevropskému prostředí se podle mě ta práce těch pilotů degradovala. A v ty Dubaji je to podstatně lepší. A v ty Koreji tam je to ještě navíc ukotvený i tím, že vlastně oni pořád ještě mají i odborové organizace a že tam je ta generace těch seniorů, kapitánů, ještě těch veteránů, bych si skoro dovolil říct korejské války, když to už není pravda, ale pamatují tady tuhle dobu.
A ta asijská kultura, čím jdete víc na západ, že tím víc ctí tu senioritu a ten kredit toho, ty práce toho pilota je tam vysoce ceněný, což potvrdili i ti first officeři, protože, jak jsem říkal, hlavně, nebo nevím, jestli je to v Koreji, ale tam aby vlastně mohl fungovat jako chlap, jako muž, tak musí mít co nabídnout a ta práce toho pilota o Koreji mu všechny ty možnosti dává, takže tam ten pocit byl, že někdo je, že jsme tam ještě piloti. A vy jste teďko řekl hezkou věc, že se tam ctí seniorita, ale historicky tam i s tímhle byl problém, co se týče létání. Já si právě vzpomínám, že byl let Koreaner 801 na Guam a já jsem si tady napsal poznámku, no to slovo asi neexistuje, jo, ale že tam zafungovala určitá předdisciplinovanost a takový tenhle ten status toho, to je kapitán, to je FO a nemluví se mu do řízení a kapitán má vždycky pravdu a díky vlastně tomu, že tam docházelo k nějaký, řekněme, nekomunikaci, tak došlo k relativně závažné nehodě, letecké katastrofě a právě výsledek byl přesně to, že tam byl prostě problém s tou komunikací toho pilota s tím kapitánem. Díky tomu, že byl mu nadřízený a oni tam nebyli zvyklí na to se takhle, když to řeknu, míchat do ničeho, do čeho vlastně nemají. A jak tohle to se tam pak vyřešilo? Vyřešilo se to nějak? Máte pravdu, ale ano, to, tenhle případ je známý, dokonce je na National Geographic, že jo, Air Crash Investigation. Ale musím teda na odlehčení nebo na... Určitě nám přibližte. Na vysvětlení, tohle už se stalo hodně dávno. Ano, je to jako právě historie. Tak. Bavíme se o tom, že ta aerolinka taky má nějakou svoji historii. Když pojedete dneska takhle ze severu západu z německých hranic do Curychu, tak tam jako je kopec a do dneška jsou na něm vysekaný stromy. A tam se stal úplně stejný případ a to byla Alitalie, to bylo někde z Itálie do Curychu, kapitán instruktor, first officer ve výcviku, jeho přístroje ukazovaly dobře, kapitánovi ukazovaly špatně, first officer neměl tu sílu říct kapitánovi, hele, uděláme goram nebo já přebírám řízení a všichni tam byli mrtví a ty stromy tam chybějí do dneška. Ale je to také z téhle doby zhruba. Takže to bych chtěl jenom jako říct, že ta doba v tom letectví taková byla. A v té době vlastně vznikla potřeba s tím něco udělat a vymyslelo se něco, jak se tomu říká dneska, CRM, že by jsme všichni tomu rozuměli, co to úplně znamená, ale už si to dokážeme s tím pracovat. A vlastně šlo o to, že ten gradient v tom kokpitu v té době celosvětově byl velký, že byl kapitán, to byl pán Bůh a pak tam byl někdo, kdo seděl na té pravý židli, tady byla zeď a z téhle strany, z té pravý doleva nesmělo nic a cokoliv šlo zleva doprava, tak to byl zákon. Že jo. Já si myslím, že dnes ve velké části světa jsme se dostali sem a to je, že kapitán a first officer jsou si rovni, takhle to určitě bylo u Emirates. Je tam rozdíl akorát ty čtyři a ty tři frčky na tom rameni a ta čtvrtá je to právo veta. Jo? Že vlastně oba ty piloti musí být na stejné úrovni, ale nemůžou tam být dva kohouti, musí tam být jenom jeden a ten řekne, když zhodnotí všechno dohromady, ano, takhle to uděláme a teď to udělaj. Že? Ale ještě jsou pořád dva, aby se i na tom řešení domluvili. Ale to předpokládá, že ten gradient v tomto kokpitu je skoro žádný. Samozřejmě ten first officer toho zase nesmí zneužívat, aby se nedostal, aby nechtěl jít na toho kapitána a nezačal ho zašlapávat. Pak se tam dostáváme samozřejmě zase do druhé polohy, která je nežádoucí. Je pravda, že v těchto částech světa, v té Koreji, možná to bude třeba i Čína, to možná ještě nedopadlo úplně takhle. Protože tam to není o tom, že by nechtěli, ale protože tam prostě ctí. Je to kultura, ctí je to tu kulturu. Ale
Já třeba můžu říct, že na ty 380 já jsem byl nejmladší kapitán a měl jsem pocit, že ty korejští first officeri, kteří byli zase ti seniorně nejstarší u Koreanu, protože to byl jako top typ u Koreanu, než tam byli ty nejzkušenější, co byli nejdýl. Takže my jsme se i věkově někdy přiblížili a já vlastně jsem tam fungoval tak, jako jsem fungoval u Emirates, to, co mě naučili, jako ten kapitán, který toho svého parťáka bere a má prostě akorát to právo, jak říkám, to právo rozhodnutí nebo toho právo veta. A měl jsem pocit, že vlastně ty korejští first officeri, jako se jim takovýhle přístup líbí, protože já jsem jim dal tu možnost, aby oni se uplatnili. Je pravda, že oni na to nejsou úplně zvyklí, že najednou oni můžou dělat něco víc, než mají dovolený v 90% času, když letí s korejským kapitánem. Ale to si myslím, že specifikum týhle letky, kde ty kapitáni jsou zase ti senioritní jako ti first officeri a jsou to ti pánové, který vlastně začali to lítání ještě v té době, kdy ten gradient byl opravdu velký. Samozřejmě ta společnost a ta jejich kultura je nutí, aby se zbližovali, ale ono je to přirozený lidský chování, to co se naučil v mládí, to je vám blíž, než jste to pak jako museli, protože vám to někdo řekl dělat, když zestárnete. A na těch ostatních letkách, kde jsou ty kluci jako k sobě blíž a jsou mladší, tak to bylo vidět, že prostě tady ten problém už se tam zásadně snižuje a vlastně důkazem toho je posledních 20 let, kdy Korén něco podobného teda nemá. Takže dá se říct, že piloti u Koreanu, který lítali na 380, tak když tam viděli v plánku, že poletí s váma, tak měli radost, že to byly pro ně možná Vánoce. No já tomu tak chci věřit, já jsem z toho ten pocit měl, kdy třeba jsme letěli někde přes Aljašku, si pamatuju, v noci a byla tam nádherná polární záře a ten first officer mi říká, jako jestli by mohl zavolat stewardky, aby se podívali. Já říkám, jo, jasně, ať přijdou všechny. A tak oni přišli, jo. Krásná, opravdu, jako silná. Oh. A tak jsme udělali všem radost, a když odešla ta poslední, on říká, Captain, thank you, ale tohle já bych jako s korejským kapitánem nemohl. Já říkám, no, pro mě žádný problém. Zajdem pak na pivo. Protože stewardky jsou součástí posádky, ty můžou být v kokpitu jako každý jiný člen posádky, že jo? A jak jsem říkal, ty pohledy z toho kokpitu jsou krásný. Na polární záře se stejně vyfotit nedá, takže myslím tím na telefon, protože to světlo je tak slabý a přitom tak silně fascinující, až se toho člověk někde bojí, ale na tom telefonu to skoro není vidět. Jo? Na to potřebujete pořádný foťák, což zrovna každá stewardka nebo pilot nenosí, samozřejmě jako jedle teleobjektiv. Takže z toho focení stylost nic není, ale ten zážitek je skvělý. No. Létají u Koreaner také nějaké dámy, ženy? Lítají dámy a úplně první korejku dámu, pilotku jsem potkal u Emirates, to bylo zvláštní. Taky transferovala potom? Ta transferovala a ptal jsem se u Koreanu na ní, když jsem byl u Koreanu a tam to jako nikomu nic neříkalo, tak možná byla u nějaké jiné společnosti v Koreji, možná u Asiany a přešla, právě byla u nás na 380 jako first officer v Dubaji. A přímo na 380 máte nějakou ženu? Přímo já jsem na 380 u Koreanu nebyla, ale měli jsme tam instruktorku na 380, ale pozemní instruktorku na 380, velice milá paní korejská. Ale jediná dáma, která tam byla, když já jsem ještě přišel jako first officer, tak potom odešla, myslím, šla jako kapitán na 737, takže... Ale byly vidět, že tam jsou a i cizinky tam byly pilotky u Koreanu. Dveře jsou otevřeny každému. Určitě tam, já myslím, že ta doba, kdy to byla výlučně mužská záležitost, to spíš bylo pro mě velký překvapení, jak velký počet dam byl u Emirates mezi pilotama. Dokonce už, když já jsem odcházel, tak byly kapitánky, instruktorky, examinátorky, dokonce i lítali společní dámské posádky, taky z toho bylo nějaký PR, pokud se nepletu. To je pravda, jakmile jsou dvě dámy v kokpitu, tak vychází fotky v novinách. A já vlastně jsem měl jednu, a to byla místní dáma emirátská, s kterou jsem letěl i line training v zimě do Mnichova, to si pamatuju, a ta se tak jako
že se mi nabídnul, aby letěla do toho Mnichova. Ona říká, kapne, ale tam je všude sníh. Já říkám, no, protože je zima, víš, to jako v Evropě takhle normálně máme. Ona říká, no, ale že když tam bude přistávat, že ten, jako ten, ta bílá plocha, že tam ztrácí ten 3D a že to přistání určitě dobře nedopadne. A říkám, ale ta dráha bude uklizená, to je 60 metrů široký a kdy jindy, než na výcvikovém letu by si to měla vyzkoušet, tak se tak jako chvíli nejdřív jako zdráhala, potom teda, že jo, že poletí, přistála tam úplně v pohodě, krásně v tom Mnichově, úsměv, vodocha, gochu jako měsíček, říkám, vidíš, tak tady ti gratuluju k tvý zimní kvalifikaci. A bylo takový zajímavý let. Je pravda, jakmile Emiráťanovi ukážeš sníh, tak to je jak malý dítě. No nicméně, pojďme skočit ještě chvilku na 380 jako na letadlo, protože Airbus A380 se prokázal jako velice spolehlivé letadlo. Co je zaznamenáno, tak všeobecně byly dvě větší, řekněme tomu, incidenty, nedá se říct nehody, ale jedna událost se stala v roce 2010, což byly nějaký 3 roky potom po zavedení do provozu. Byla to linka Qantas 32, kde explodovala část motoru číslo 2. Letadlo přistálo v Singapuru v Shenzhen zpátky a všichni v pohodě. Motor samozřejmě na odpis. Výrobce motoru Rolls-Royce vyřešil a od té doby byl klid. Nicméně potom rok 2017 byla další porucha motoru, to bylo známější, z toho je hromada fotek, to byl let Air France 66, který divertoval do Goose Bay v Kanadě, tam dokonce upadnul celý kryt motoru, já nedokážu říct celý kryt motoru, ale půlka motoru, prostě moc z toho motoru tam na tom letadle nezbylo. Ale to jsou všeobecně dvě nehody nebo události, které jsou zaznamenané jako vážné. Kde neudělali soudruzi chybu při konstrukci, při výrobě toho letadla, že se to letadlo, když to řeknu, podobné incidenty vyhýbaly? Mně se všeobecně líbí, když se každý z nás, nebo všichni kolem nás, včetně nás, umí učit z vlastních chyb. A já si myslím, že ten Airbus právě tou stavbou, nebo tím designem, ty 380-ky, vychytal takový ty mouchy z těch předešlých typů, který postavil, ať jsou to ta řada od 318 vlastně až po 340, tak řekněme systémově až na malý rozdíly jsou ty letadla totožní. Už jsem dneska jednou možná dřív říkal, že ta 340 a 380, který vlastně se přeškolují pro piloty jako CCQ, mají společný jenom ten název. A je to v podstatě pravda, protože ty zásadní systémy toho letadla, jako je třeba hydraulika, podvozky, řízení, flight management systém, jsou jiný úplně. Ale prověřilo se, že jsou lepší než ty předešlý. A vlastně ta 380 je postavená tak, určitě už, když tady kle se bavíme o lítání, jste několikrát slyšel ze všech stran, a jak jsou ty systémy v těch letadlech zálohovaný? Kolik těch systémů tam je, když vypadne jeden, aby fungoval druhý? A právě ta 380 má takový specifika, hlavně co se týče třeba ty hydrauliky, s čím souvisí to řízení, brzdy, ten flight management systém nemusí být zálohovaný, ale tyhle velké systémy, které vlastně udrží to letadlo ve vzduchu za všech okolností, tak jsou designovaný tak, že třeba i při totální ztrátě hydrauliky na tom letadle a jenom pro zajímavost ve srovnání s těma všema ostatníma Airbusama, který mají 3 hydraulické systémy, 380 má jenom 2 hydraulické systémy. Protože má spoustu takových jakoby malinkatých hydraulik. Jako bylo v jednom tom seriálu Hříšné měli lidé města Pražského, kdy řešili tu vraždu za bílýho dne, slunečního dne, že tam někdo byl zabitý bleskem. On ten blesk někde udeřil a má ty svý malý bratříčky. Tak tady je ta velká hydraulika, která má ty svý malý sestřičky a ty jsou všude potom letadle rozdělený a vlastně se napouštějí tou hydraulikou z té velké maminky, když to takhle řeknu, před zletem. Pak se ty ventily zavřou a už tam pak jedou ty jednotlivé malé hydraulické systémy, které mají třeba ještě jako záložní jenom elektrické aktuátory.
Takže i když se ta hydraulika z toho letadla opravdu ztratí, tak vlastně ta 380, na rozdíl od všech ostatních Airbusů, když je totální ztráta hydrauliky, tak je to ta nejvyšší emergency, tak 380 vesele pokračuje do destinace. Takže vytvořili ty systémy úplně jinak, nesnažili se to vzít z těch stávajících letadel a udělat to jenom větší, ale zamysleli se nad tím, a vytvořili to takovým způsobem. A vlastně to byla taková jako veselá příhoda potom, když jsme chodili do těch simulátorů, že vlastně nám jako se s úsměvem říkalo, no ale jakou závodu tam těm pilotům vlastně máme rád, aby to pro ně bylo jako dramatický, jo? Protože ten systém tohle teda vymyšlený jinak, že vlastně, když se i jak říkám, vrátím k té hydraulice, což je oblíbený, když jim vypustíme tu hydrauliku, ono se nic neděje. Takže si myslím, že ten Airbus se na to takhle podíval, přehodnotil, předizajnoval ty systémy, nesnažil se jenom prostě je zvětšovat a dělat silnější, ale celý je předělal a myslím, že to, co použili na ty 380, se teďka dali do ty 350-ky. A určitě, co se týče toho kokpitu, v toho fly management systému, když se podívám na ty obrázky, tak je to téměř totožný. A věřím tomu, že i ty systémy takhle vymysleli a že vlastně ty z ty 350 udělali super bezpečné letadlo, jako už s tím začali. I když už je to vývojově, dejme tomu starý letadlo, jsme naznačili dneska, z kterého roku to pochází, tak ty systémy v té době už byly nadčasový a opravdu to bylo skvělý s tím lítat. Mně z tohohle toho vlastně i vyplývá, že třeba ta příhoda toho Qantasu 32, kde došlo k výbuchu motoru, tam myslím, že byl únik olivové kapaliny nebo něco na horký plochy, takže tam došlo vlastně k nějakému výbuchu. A při tom výbuchu bylo proražené i křídlo, že to vlastně nebylo jenom o tom, že by odpadla část motoru nebo že by přestal fungovat motor, ale že to postihlo i další systémy a díky tomu, když to řeknu, té nadbytečnosti, že tam toho, té zálohování, že díky tomu to letadlo mohlo v pohodě pokračovat dál. Když si vezmu, když to srovnáme s Concordem, proražená pneumatika, proražená nádrž a byl problém na světě. Dneska vlastně jsme na hraně toho nejbezpečnějšího, co se asi jako dá zkonstruovat. A to asi smyslem toho systému bezpečnosti, který se v letectví nastavil už dávno a zdokonaluje se, rozšiřuje se a stává se robustnější. A je to jediný způsob, protože ať chceme nebo nechceme, dneska tady koukáme na tyhle nádherní moderní letadla, ale před 100 lety nám tady lítal Blériot, jo, a to nemá s tímhle vůbec nic společného, takže my jsme se za těch 100 let zhruba dostali od primitivní konstrukce k něčemu takovému. Když se mě ptala v roce 2009 na lítání 380 do Prahy, tak by to znělo jako nesmysl. Kdybychom Blériotovi ukázali tenhle ten model, tak by nás asi poslal do blázince rovnou, že? Protože za 100 let přece z toho Blériota nemůžete tady tenhle to postavit. To by byly mimozemšťani. Mimozemšťani, ale postavili, že jo, a používáme to k dennímu používání a hlavně je to super bezpečný, jo? Takže o tom to je a je to dobrý. Já, když se mi někdo ptá, jestli se koukám na National Geographic, tak říkám, ano, já jsem viděl všechny ty díly, protože je to skvělá studnice těch informací nebo znalostí a takhle by to mělo být, asi poslouchají nějaký budoucí piloti, tak to bych jim poradil, ať koukají na to, jak to pokazil někdo jiný, aby se do ty situace nedostali oni, protože když se do ní dostanou, tak už vědí, co udělali špatně a aby to udělali líp a tím pádem tohle mohli přeskočit a pokračovat bezpečně dál. Přesně, nejlepší je učit se z chyb cizích lidí. A sám žádný nedělat. No, nicméně, Davide, my se tady povídáme už přes 2 hodiny. Já si myslím, že přímo jako letadlo Airbus A380 si zaslouží trošku podrobnější vyprávění a že se k tomu určitě ještě vrátíme. Takže si natočíme extra podcast jenom na tu 380. Jo. Ale máme tady ještě spoustu diváckých dotazů, které směřují mimo 380, ale směřují k vaší kariéře. Tak na ně se vrhneme. To dáme. Já tady mám, otevřu to tady. Začneme u našich sponzorů, protože pokud by nás někdo chtěl sponzorovat, tak máme takzvaně Patreon, kde každý může přispět drobnou částkou a nám se bude lépe natáčet. Tak vezmeme tady Viktor Machek. Dobrý den, rád bych se zeptal pana Hecla, jaký je praktický rozdíl v řízení A380 oproti menším dvoumotorovým typům. V čem je ten největší rozdíl? Jinak zdravím a přeji tisíce nalétaných hodin.
Tak já pěkně děkuju za krásné přání. Ku podivu, ten rozdíl by se možná očekával, že bude velký, ale když tu budeme srovnávat 380, dejme tomu s 320, já jsem ji rodinou 320, tak já jsem ji nelítal, ale Chris, o kterém jsme se dneska bavili a který strávil se mnou ten výcvik, tak ten lítal a říká, hele, to letadlo lítá úplně skvěle jako ty malý Airbusy. A je to díky tomu, že vlastně Airbus vymyslel tu koncepci, že jo, řízení přes počítače, kde je tam jenom 6 komputerů, který mají na starosti řízení toho letadla a vlastně ten pilot vysílá jenom to, co chce s tím letadlem udělat, těm počítačům a ty to za to udělají. A pak samozřejmě ta aerodynamika funguje na každém letadle stejně, nebo se dá nastavit tak, aby ten pocit z toho řízení ty 320 nebo 380 byl pokud možno co nejbližší. Samozřejmě je to velká hmota. Na vzletu je to skoro 600 tun, na přistání to může být skoro 400 tun, co se bavíme o násobcích, ty 320. A tady ta fyzika se nedá okecat ani těma počítačema. Ale ten pocit toho, opravdu toho, když to, jak se říká, ulítání, to vezmete do teplejch, vypnete toho autopilota a řídíte to ručně, tak je to velice podobný. A to je skvělá vizitka pro tu 380, že z toho udělali takhle krásně řiditelné letadlo. Další dotaz. Daniel Studlar. Dobrý den. Mě by zajímalo, jaký má pan Hetzel názor na vyřazování A380 z leteckých flotil. Za chvíli v úzovkách tu už pomalu žádné nebudou. Jestli vám to není líto? Samozřejmě je mi to líto. Je mi to strašně líto, protože jsem toho byl 7 let u toho letadla, lítal se na něm 7 let a jak jsem říkal, piloti ho milují, věřím tomu, že velká část cestujících by to za nic jiného nevyměnila, pokud není někdo teda opravdu Boeing srdcem, ale asi to nevychází úplně ekonomicky a nezapadá to do té dnešní strategie obchodní. Je to škoda, je to velká škoda, budou z toho muzea nebo budou stát odstavený někde v Arizoně. Dneska jich bylo 5 na celý země kouli, ono jich možná přibyde, ale budou to desítky, už to nebudou stovky nebo tisíce, bohužel. Já bohužel říkám, že to budou drahý klíčenky. No. Drahý klíčenky, ano. A máme tady z Instagramu. Je nějaká věc, která vás na tomto letadle štve? Ptá se Surtur 601. Na tomhle letadle, co mě štve, no to snad mě ani nic nenapadá, co by mě na něm štvalo. Nějaká předletová příprava? Ne, naopak, předletová příprava na tomhle letadle je taky dobrá, jednoduchý flow. Úplně si nespomenu, co by mě na tom štvalo. Teď nemám nic, s čím bych jako do toho letadla šel, že mě to na tom štve, nebo že bych přišel po tom poletu a řekl, tohle mě na tom zase štvalo. Vrátím se k tomu, to, co jsem už dneska několikrát zopakoval. Airbusu se podařilo postavit skvělý letadlo a na tom si trvám. A Radek se ptá, kdy znovu dorazíte přednášet na dopravku ČVUT? Dneska jsme to s panem profesorem, já mu říkám pan profesor, pan docent Beňo domluvili, takže to bude v tomto pololetí. Tak to se budeme těšit. Czech Aviation Spotter se ptá, co se vám stalo nejhoršího během letu? To je dobrá otázka. Úplně takový to nejhorší, kdy člověk opravdu jako cítí, že se něco děje, tak to bylo ještě v době UČSA. To byl můj poslední přeskušovací let na kapitána na Boeingu a letěli jsme z Helsinek do Prahy. Já jsem seděl už na levý židli, vpravo seděl instruktor a na jump seatu za náma seděl examinátor, který mě přeskušoval, abych už na tom dalším letu mohl letět jako kapitán sám. A už když jsme odstartovali z Helsinek, zavíráme podvozek a ty kontrolky tak nějak jakoby problikávaly, normálně vlastně zhasly a byly černý až do toho okamžiku, než se zase ten podvozek otevřel. No a když jsme přistávali v Praze na 06 denkrát, tak jsem zavolal gear down a jedna se nerozsvítila. Což byla indikace, že tam ten podvozek nemusel být vysunutý nebo zamknutý. Takže v tom okamžiku to začne se potom odehrávat. To, co jsme se naučili před tím simulátorem, naštěstí tak funguje, že se to někde v té hlavě zapne a běží to. Takže jsme udělali go around, zařazení do holdingu.
checklist pana examinátora jsme vyslali, protože na Boeingu tenkrát ČSA mělo jenom jeden systém na snímání polohy podvozku a druhý byl průzor v podlaze, který byl pod sedačkou, takže se tam musel nasoukat pod tu sedačku. Nevím, jestli tam tenkrát seděla nějaká dáma s krátkou sukinkou, nicméně přišel zpátky, že tam toho moc nevidí. Tak jsme udělali ještě jeden průlet, protože tam bylo letadlo, který stálo, nebo jsme vlastně dělali, jako jsme se rozhodli, že půjdeme na přistání, že z věže říkali, že nevidějí nic nenormálního a měli jsme tam letadlo, které stálo na tom holdingu na tu 06, komunikovali jsme s něma a ti potvrdili, že vidějí všechny tři podvozkové nohy, tak jsme přistáli, ale už jsme to měli v podstatě jakoby předchystaný i na případnou nouzovou evakuaci po přistání, vyhlásili jsme emergency, takže jsme tam měli hasiče a sanitky z okolí letiště, tak to byla asi taková jako nejtěžší chvilka nebo asi nejtěžší chvilka během toho lítání, kde se opravdu něco dělo a nebyl to normální postup. Martin Čejka se ptá, můžete během dálkového letu spát? Ano, Martine, musíme. Dálkové lety jsou lety, závisí podle definice, ale můžou trvat 15-16 hodin. My tady sedíme teďka spolu 3 hodiny a už my jsme si dali šlofika, že jo? 3 hodiny letu, to už jsme docela daleko, no. A v podstatě, kdyby tam seděla jenom jedna posádka, po těch 16 hodinách s tím měla bezpečně přistát, asi by to úplně nebylo v limitech lidské výkonnosti. Takže ano, pamatuje se na to, při těchto dálkových letech jsme tam většinou 3 piloti nebo dokonce 2 posádky, znamená 2 kapitáni a 2 first officeri a v těchto velkých dálkových letadlech jsou ložnice pro piloty, taková kajuta v podstatě, ona to není ložnice, ona je kajuta, taková minimální, kam člověk přijde, o 180 stupňů se otočí, buď si sedne nebo si lehne do postele, ještě se stačí do toho převlíknout do pyžama a může třeba 5-6 hodin spát a potom samozřejmě ta lidská, ta výkonnost toho pilota v té kritické fázi tohletu přiblížení přistání úplně někde jinde, takže je to pro prospěch všech na té palubě. A v jaké části letadla máte ty crew resty? Je to různý, u Emirates to bylo v zadní části, u některých letadlech, u některých to bylo v tom cargo prostoru, a co se mi líbilo úplně nejvíc, to se musím přiznat, bylo u Koreanu, kde to bylo přímo za kokpitem letadla. A vlastně za tím kokpitem byl takový ten prostor, jako je na 380, a protože tam Korean má za tím prostorem má první třídu, kde většinou jsou teda ty cestující, kteří tam nejsou anebo spí, tak to byla u toho Koreanu, to byla opravdu jako klidová část toho letadla, kde se dalo krásně spát. Další otázka. DPA2TV27, nedokážu to přečíst naraz. Ale to byla otázka nebo ne? Ne, to je uživatel. Já jsem přemýšlel. A teď poprosím odpověď teda. Jak často přistáváte pomocí autopilota? Pomocí autopilota jsem s 380 přistál jednou, protože jsem musel, protože to bylo součástí výcviku. Takže za těch 7 let to bylo jednou. A používá to někdo častěji? Používá se vůbec? Používá se při takzvaných postupech za nízké dohlednosti, low visibility operation, tam pokud je to pod 550 metrů visibility, nebo runway visual range a 200 feetů a základna oblačnosti, tak potom se používá autopilot na přistání. On nepotřebuje vidět, on má jiný výjmy pro to, aby poznal, kde je, takže mu to jde potom líp. Máme tady otázku, na kterou jsme pravděpodobně už dali odpověď, nicméně ta odpověď byla relativně dlouhá, tak ji tady zkrátíme. Hubička by Sky něco, nedočtu to, nevidím. A otázka je, jako se fotbalisti vrací dohrát kariéru domů, dokážete si představit závěr kariéry u ČSA? Ano, dokážu. Když jsem odcházel, tak to byl můj plán, že to bude ČSA. Dneska to třeba ČSA už být nemusí. A kdyby to bylo cokoliv jiného v České republice, tak bych byl za to vděčný. Děkujeme. A máme tady další. Happy Spotter se ptá, je hodně těžké z A380 taxovat po zemi? Není, naopak, je to poměrně jednoduchá záležitost, pokud si člověk uvědomí, že je to 80 metrů široký stroj,
Protože ta poslední řada těch kol na hlavním podvozku, tady to nevidíme, ale tady máme upadlý. Tady to uvidíme. Tak tady to upadlý nebudeme brát teda v potaz, tak si vezmeme tady. Tam normálně jsou. Jako tam normálně jsou, ale tady tenhle ty poslední pár, takže dva páry i na tom upadlým, jsou natáčecí. Takže to pomáhá hodně tomu pohybu toho letadla na zemi. Takže i když to letadlo vypadá, že je velký a poměrně neohrabaný, tak to není až tak úplně pravda. Na zemi se pohybuje poměrně lehce a jednoduše. Nicméně možná tady dám doplňkovou otázku. Já jsem viděl nedávno plánek pražského letiště pojezdový drah a tam už je to relativně limitující, jak a kudy se může 380 pohybovat. Pražské letiště je něco jiného než letiště, když to řeknu Frankfurt nebo Dubaj, kde vlastně to letiště je na to postavené. Ty menší letiště na tohle trpí. Musí si pilot dávat pozor na tohle to vlastně na těch menších letištích? Tam je jeden fakt. Žádný letiště není postavený na 380. 380 plus dneska 74/8, Antonov 225 a Galaxy 130, pokud se nemýlím, pouze tyhle ty čtyři letadla jsou v takzvané kategorii F pro pohyb letadel na zemi. To znamená, že mimo jiný mají větší rozpětí křídel než 65 metrů. Všechny ostatní letadla, včetně klasického Jumba, 777, 330, 350, mají rozpětí křídel do 65 metrů. A tam není problém s těma pojezdovýma drahama často, ale třeba s osvětlením toho letiště. Že tam máte sloupy, které nejsou od sebe aspoň 80 metrů. A musí tam mít. Aby ta 380 tam projela. A to pražské letiště, ano, máte pravdu, to má jakýmsi způsobem omezení pro 380. Není to, co se týče délky, šířky nebo únosnosti dráhy, ale potom nastávají třeba ty problémy při tom pojíždění. Když se vzpomenu z nedávné minulosti, velký problém byl třeba i New York pro 380. Tam se jedna dráha a část letiště vůbec pro nás nedalo použít. A bylo to právě sloupům, který tam byly jako osvětlení letiště. Teď už tam došlo k rekonstrukci celé ty dráhy a jejího okolí a těch pojížděcích systémů, takže teď je to letiště bez omezení pro 380. Ale i netakový byl letiště, jako je New York Kennedy, to donedávna byl problém pro 380, takže nejenom Praha. Jasně, zase musíme říct, že pro takový menší letiště, jako je Praha, je investice do infrastruktury, kterou udělá jenom pro 380. Kvůli jednomu odletu. Obrovská investice, jasně, která přesně v dnešní době, když to leto se nevyrábí, tak musí hodně přemýšlet, za co utrácet. Jest, je to, ano, chytrá investice. Přesně tak. Mám tady nějaké otázky na YouTube a mám tady jednu konkurenční. Jaký máte názor na konec 747? 747 si svoji odsloužila, ta prostě bude vždycky královna nebes, že jo? Jednak tím, jak vypadá, kolik toho odlítala. Ta prostě byla postavena v 60. letech a v dnešní době to není letadlo, který by bylo ekonomický. Takže už jsme se taky o tom bavili trošku. Je to i o těch čtyřech motorech. Dneska ta 777 nebo 350 umí to stejný jako to Jumbo za dva motory a ten provoz je úplně o něčem jiným. Takže ona si svých 35 let, pokud se nemýlím, odsloužila, což bohužel 380 nikdy asi pravděpodobně nebude mít. A hlavně v tom počtu. Já musím možná tady ještě dodat, že 747 je stejně stará jako L410, jestli se nepletu, což myslím, že oslavili minulý rok nějakých 50 let. Já tady mám dokonce příručku, tak já se podívám. U mě napadá ta verze to 747-400, která se vlastně dožila toho dneška, ty předchůdci 300, samozřejmě. 200, 100, ty samozřejmě ty už dávno skončily. Je to tak, je tady... Před 50 lety poprvé do vzduchu vznesly tři letecké ikony. 9.2.69 Boeing 747 Jumbo, Concorde a Turbolet L410. Tak. Skvělá společnost pro Turbolet. Přesně tak. Ale 747 je ikonická právě díky té dlouhé, když řeknu, historii, to, co bylo předtím. Ale asi se dá říct, že ta životnost od teď bude pravděpodobně delší, protože 747 jsou často využívány pro cargo přepravu, což vlastně u 380 teď chybí. To chybí tenhle segment. Až to Jumbo bude pokračovat, to minimálně v tom sektoru toho karga.
protože vlastně na rozdíl i od těch 777, který jsou na cargo a jsou hodně vhodný a jsou skvělý na to cargo, tak přece jenom ta výhoda toho jumba je, že má ten otvírací čumák, když to řeknu hezky česky, a vlastně ten velký náklad se tam dá naskládat přímo a zase se dá přímo vytáhnout, takže i ta rychlost, ty obsluhy na zemi je jiná, než když se to tam strká těma bočníma dveřma. A další věc, to Jumbo dneska už má nějaký standardizovaný postup, jak se z té pasažerské verze dá překonvertovat na tu nákladní, což je jednodušší, než vlastně u Airbusu by se tohle musel vůbec teďko vyřešit, jestli by to šlo nějaký certifikace a podobně. To Jumbo prostě z každé pasažerské verze se může udělat nákladní. Ne? Pokud se neplatu, myslím, že snad Airbus nebo Lufthansa se do tohoto projektu pustili, že vymysleli jakýsi postup, jak to udělat. Jestli je to budoucnost 380, to se uvidí. Je to možný, to no, je to možný. Mám tady hezkou otázku, ještě teda zmíním, na toto se ptala Karolín. A moc pěkná otázka od My American Life. Co na to říkali vaši rodiče, když jste jim říkali, že chcete být pilotem? Oni s tím souhlasili a podporovali mě v tom. A dokonce až tak, že vlastně, když, a to byla i nevýhoda, výhoda toho přelomového roku 89, kdy v tom roce 89-90 bylo součástí studijního plánu na VŠDS tenkrát, takže jsme za to neplatili, ale na základě všech změn, které v tenkrát v společnosti probíhaly a zakládaly se různé katedry a fakulty marketingu a informačních technologií a tak dále, tak škola prostě potřebovala přerozdělit peníze a vzala je z toho, kde se jich utrácelo nejvíc, což byl pilotní výcvik. Takže já si ten pilotní výcvik už tenkrát musel začít platit sám. A tenkrát jsem přijal vlastně po zasedání ty rady, která o tom rozhodla domů, a říkám, tátově, mám jen tak, pilot ze mě nebude, protože to budu muset platit, a pamatuju si jako dneška, kdy mi máma říká, peníze budou, my nebudem, pilotem budeš. A stal jsem se jim. DetMilan.cz se ptá, kdo vám zaplatil výcvik, případně jak to funguje s placením výcviku a upgradeu na vyšší letadlo? Tak ten úplně ten počáteční výcvik, jak jsem teď o tom mluvil, tak to bylo z poloviny rodiče a z poloviny já, kdy jsem vlastně 3 následující prázdniny na vysoké škole strávil v Německu. Měsíc až 2 měsíce práci, tam pracoval v keramických závodech, takže taková docela náročná práce o prázdninách a ještě v tom teple v té keramičce, tak to bylo jako pracovat v sauně. Ale vydělal jsem si ty peníze na to, abych si půlku toho výcviku mohl zaplatit. A vlastně potom ještě mi 2 kamarádi, mý studenti tenkrát právě z Brna z Herbstéru přispěli na to přeškolení na tu Cessna 421, a to je vlastně, co se týče mé letecké kariéry, veškeré náklady, které jsem naštěstí měl, protože jakmile nastoupíte k velké společnosti, tak vlastně ty upgradey na jiný typy nebo přesednutí zprava doleva, to už je naučit ty společnosti, pokud to ty společnosti nemají jinak, což v dnešní době low costu samozřejmě nemůžu zaručit, ale já tímhle prošel ještě v době, kdy Ryanair byl v plinkách, takže jsem ještě tímhle nebyl ovlivněný naštěstí. Jaký je nejstarší věk, ve kterém je ještě reálné se stát pilotem a zároveň mít velkou pravděpodobnost návratu vložených investic? To je taková pro dnešní dobu hodně zvláštní otázka. Nevím, jestli je to úplně dneska to nejrozumější investovat peníze do piloťáku. Takhle, stát se pilotem, to nejde ze dne na den, ani z měsíce na měsíc, ani z roku na rok. To trvá několik let, aby člověk mohl nastoupit Karolince. Tudíž je dobrý mít tu křišťálovou kouli a podívat se třeba, jak bude ten trh vypadat za 3-4 roky. Já slibuju, že ji příště koupím. Tak. A to se dostaneme podstatně dál teda. Aspoň s touhle odpovědí, protože dneska sázet na to, že za 3 nebo za 4 roky bude zase taková potřeba pilotu, jako byla před rokem, to je dobrá otázka. Pokud to nastane, tak je skvělý s tím začít dnes. Ale tam chybí ta odpověď, co bude na konci. I v mém případě to byla podobná loterie. Já jsem vlastně zaplatil si ten IFR, a to se bavíme o počátku 90. let, a dobře, já jsem se dostal na nějakých 200 tisíc. Ale bavím se opravdu o počátku 90. let, přepočtu na ty dnešní ceny, by to třeba byl i ten milion.
A taky jsem neměl garanci žádný práce, ale tím, co se tenkrát začalo odehrávat, tak jak jsem říkal už dneska jednou, byl jsem na ty správné straně ty vlny a to štěstí v podstatě být ve správném čase, ve správném okamžiku, na správném místě. Takhle to bohužel funguje asi nejenom v letectví a nedá se s tím nic dělat. No. Takže bych popřál hodně štěstí, good luck do toho rozhodnutí, zda do toho jít nebo nejít. A co se týče toho věku, limitující věk určitě není, ale pokud plánuje, kdo se dotazuje, eventuálně se dostat až na nějakou profesionální pozici v tom lítání, tak většinou ty velké společnosti se dívají na nálet nebo na zkušenosti versus věk. Takže když někdo přijde, že je mu 40 a má akorát čerstvýho obchoďáka nebo ATPL, tak to není úplně, není to, co by asi oni hledali, když ve 40 dokážete, že máte nalítaných 7-8 tisíc hodin, tak to potom nějak jako k sobě pasuje ty dvě čísla. Takže to je možná ta odpověď na to přemýšlet, jestli mi bylo 30 a teď se rozhoduju, že teprve začnu přemýšlet o tom, jak to zafinancuji, abych se stal dopravním pilotem. Tak já většinou říkám těm lidem, že se ty peníze dají buď vyhodit oknem, anebo se dají třeba investovat do nemovitosti nebo do nějakého jiného biznesu, že možná na to začít a orientovat se na profesionální kariéru už může být pozdě. Pokud by to bylo třeba na tu bázi nějakého soukromého lítání pro radost, tak to není samozřejmě pozdě vůbec nikdy. Tam je to bez limitu. Dokud člověk projde, jasně, projde nějakou zdravotní. Ondra Her se ptá, jaké je pro vás nejtěžší přiblížení? Jaké nejtěžší přiblížení je pro A380? Pro 380 byl docela challenge přiblížení v NIS, kdy v NIS je takový specifický letiště, protože je vlastně na pláži ty bohaté části města a na pobřeží jsou to drahé hotely a navíc tam lítají ty privátní vrtulníky, takže ten provoz je tam takový docela rušný. Je to vlastně podélně s pobřežím, jsou tam kopce za letištěm, může tam zlobit vítr, turbulence, střihy větru a tak dále. Takže a po většinu roku se tam lítá vizuální přiblížení a i když jsem říkal, že se 380 řídí jako menší 320, tak to úplně až tak není 100% pravda, takže jestliže bych si mohl vybrat, tak by to bylo NIS. Já tady mám další hezkou otázku, ale já ji možná ještě trošku rozvedu. Píše Martin Štefek. Jak velký rozdíl pilotovat takový kolos od jiných dvoumotorových letadel, co se týče třeba chování ve větru, manévrovatelnost a tak dál. Jak se vlastně řídí letadlo na runway kniplem? Já bych možná tohle trošku poupravil. Když si to představíte z pohledu pilota ATR a z pohledu pilota A380, tak jak velký rozdíl je pilotovat letadlo a zažít, dejme tomu, nějakou turbulenci? Je to mnohem jednodušší s tou 380. Ta ATR-ka je lehká, je to hornoplošník, je to přímý křídlo a je to, když nebudu brát potaz hydrauliku, tak je to klasický řízení. Takže je to takový jako větší Cessna. Když to ta 380, je to proudové letadlo, těžké letadlo, má šípový křídlo, takže není tak náročná na tu turbulenci, ale hlavně, jak jsem mluvil o těch systémech, který oni zdokonalili na ty 380, tak tam vymysleli i ty pomůcky pro piloty, co se týče toho systému řízení a vlastně předali těm počítačům tu práci vylučovat náklony letadla při bočním větru. Takže pilot A380 přistává s 380 za bezvětří nebo s bočním větřem téměř stejně, téměř totožně. Takže tam nemusí dělat tu manuální práci, jako by musel dělat na ty ATR-ce. Je to z toho důvodu toho velkého rozpětí, protože ten výrobce nechce dovolit, aby se tam dělali nějaký příčný náklony, takže vlastně to, ten systém řízení s tím pracuje sám a opravdu se s tím přistává téměř totožně jako s bočním větrem nebo bez větru a stejný platí pro vzlet. Takže ty počítače si vezmou tu práci toho bočního větru a ten pilot řídí jenom ten vzlet toho letadla z dráhy nahoru.
Je asi pravda, měl jsem tady Kubu Wilhelma, řídícího letového provozu, a bavili jsme se o turbulenci v úplavu, což přesně z tohohle pohledu letět s ATRkem za Airbusem člověk nechce, ale letět Airbusem 380 za ATRkou prostě není problém. Není, samozřejmě je to turbulence v úplavu, která vychází z hmotnosti toho letadla, že je to rozdělený do čtyř kategorií. A přesně jak říkáte, jako nechcete letět s ničím za 380, ale letět s 380 za tou ATRkou, to jako je pod rozlišovací schopnosti 380. To ani člověk přece nevidí, dokud to nemá na skle. Dáme tady poslední otázku. Ptá se Cibulka Papercraft. Do jaké míry otupují zručnost a pilotů automatizační systémy? Děje se to? Může se to dít? Může se to dít. Já tím, že jsem se vlastně z tohohle velkého lítání teďka vrátil na ty Cessny a na ty skvělý Cirrusy, tam se to lítá ručně a necítím nějaký handicap z toho, že bych jako byl... A já se to možná zeptám těch instruktorů, který mě jako na tom učili lítat, jestli cítili nějaký handicap, ale neměl jsem ten pocit, že bych měl nějakou deformaci z té automatizace. Ale podotýkám jednu věc, já než jsem se dostal k Airbusům, tak jsem nalítal 9000 hodin na klasikách, ať to byly ty malé letadla, nebo budem brát tu ATRku a toho Boeinga, a tam žádný počítače nebyly. Dalších 7000 hodin jsem nalítal na Airbusech, takže dejme tomu, že to mám v tom těch paměti těch svalů v oboje, a tudíž nemám ten přechod nebo problém s tím přechodem zpět k těm základům. Dovedu si představit, že když někdo si udělá integrovaný kurz ATPL a pak jde dělat MCC nebo MPL kurz a vlastně po těch 150 hodinách začne mačkat tlačítka v Airbusu a odlítá na tom následujících 10 000 hodin za svoji kariéru a pak se dostane do situace jako já, že bude lítat Cessnu nebo Cirruse. Možná se může dostat do té situace, že tam bude už v těch pamětích těch svalů ta automatizace a nebude tam ta klasika. Ale to nemůžu posoudit, protože já jsem vděčný za to, že vlastně to mám tak skoro půl na půl, takže jsem schopný se vrátit k těm letadlům jako na začátku a lítat a nečekat na odvezu toho flight controls, který tam není. Že jo? Tady k tomu asi se dá jenom dodat, že vlastně piloti průběžně prochází, když řeknu, tréninkem nebo simulátorama, kde jsou vystavený extrémním situacím, kde je to nutí vlastně si vzpomenout, když to takhle řeknu, možná aspoň z části. Tak. A úplně poslední otázka. Začali jsme otázkou, co vás nejvíc štve na 380. A mám tady dotaz od CZ Alfons. Nejlepší vychytávka A380. Nejlepší vychytávka A380. Tak... Tak to celé to letadlo je taková jako skvělá vychytávka, ale abych teda jako byl poctivý s tou odpovědí. Mně se třeba líbí ta kamera. Jo, to je skvělý nápad, ta kamera pro pojíždění, to je fakt dobrá vychytávka. No ale já jsem se zase říkal, jo, pro pojíždění, protože ta kamera není tak širokouhlá. Vy tam nevidíte konce křídel. Nevidíme konce křídel, což je pravda, což už dvakrát se v historii nevyplatilo. Jednou to bylo Air France v New Yorku, jednou to byl Airbus někde v Anglii, když to tam přivedl na předváděčku, jak tam zbořil věž, že jo. To je pravda. A takhle, není z toho vidět, pokud z toho vidět nechcete, když chcete, tak to uvidíte, ale potřebujete někoho, třeba třetího, čtvrtého člena posádky, který si povinně kleknou na zem k tomu zadnímu oknu, nalepí se na něj a pak ta špička toho křídla je vidět. Jo. Já se bavím o té kameře a asi fakt to je asi nejlepší, ale skvělá vychytávka, kdy je tady kamera takhle ze spodu. Jo, a ta kamera jednak zabírá příďák a jednak zabírá hlavní podvozek, takže to vidíte, kde to máte na té pojížděčce. A navíc ještě na tom displeji, kde je promítán ten obraz z ty kamery, máte dvě tečky, takový dva oranžový čtverečky na každé straně toho přiďáku,
což znázorňuje 5 metrů na každou stranu toho přijáku. Takže vidíte, jestli tam vidíte postranní čáru ty pojiždičky, jak vidíte, že teda jako jste 5 metrů vodní jenom. Jo. A u toho hlavního podvozku jsou tam takový dvě oranžový L-ka na té obrazovce, který vlastně vyznačují tu vnější část toho podvozku, takže ty, co jsou na těch křídlech. Jo. Takže to zase vidíte ve srovnání s tou pojiždičkou, kde vám sedí ten hlavní podvozek, což teda je super vychytávka s letadlem těchto rozměrů, protože si vemte, že to má 15 metrů rozpětí ten podvozek a třeba v Londýně jsou pojiždičky jenom 23 metrů, jo? Takže tam máte 4 metry jenom na každou stranu toho jo? A s tímhle žuchnou někde do trávy, to byste jim tam zkazil celý odpoledne. Já jsem to střelil tak velkou od boku, protože samozřejmě, když to letadlo má kameru, já se na to rád koukám a přemýšlím, tohle bylo vůbec asi poprvé, kdy se to aplikovalo do letadla. Nespomínám si teď, jestli to mělo nějaký letadlo předtím. Já myslím, že 777 má něco, to dokonce to má tak nějaký dělený displej, že tam zabírají motory za letu, což my tady teda zase umíme. Mám podle toho, na který v obrazovce i teda ty vnější motory, což je dobrý třeba při požáru motoru, že se člověk může podívat, jestli ta indikace... Jestli to ještě hoří. A nebo jestli ta indikace taky odpovídá tomu, co se ve skutečnosti děje, jestli to třeba není falešná indikace. Jenom, že? Takže ta kamera v každém případě hrozně pomáhá při pohybu toho letadla na zemi a zjednodušuje to, protože opravdu dává tu představu o tom, kde se to nachází. I když je to zase postavený ty vizuální reference i toho kokpitu a těch oken, tak aby se dalo pojíždět bez ty kamery, ta kamera je takzvaný go item, to znamená, že když nefunguje, tak s tím letadlem se normálně může dál provozovat, jo? Ale pak už to je takhle přes ramena, okna, a tak dále. Jo? Takže člověk si musí být jistý, že opravdu... To už je dobrý vidět, co člověk dělá. No. Davide, já moc díky za tohle vyprávění. My se k Airbusu A380 ještě dostaneme. My si dáme teďko pauzu. S radostí. A určitě se přihlásíme ještě příště. Každopádně děkuju a dnešním hostem byl nejen pilot, ale také kapitán a instruktor v jedné osobě David Hetzel, který měl možnost pilotovat největší dopravní letadlo světa Airbus A380. Já děkuju za pozvání a za skvělý povídání. Tak jo, my se těšíme zase příště, na viděnou a naslyšenou. A dobrou noc už pomalu.